Hezký dobrý večer, vážené posluchačky a posluchači. Vítejte při poslechu Svobodného vysílače CS. U mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. A dnešním hostem hovoru u Klábosnice je Veronika, která žije ve Finsku. Verčo, vítej u nás. Ahoj Vítku a dobrý den přeju nebo dobrý večer. V pátek 18. srpna 2017 pobodal 18-letý Maročan 8 lidí ve městě Turku na jihu Finska. Dvě z těchto obětí svým zraněním podlehly. A ve Finsku žije právě Veronika, se kterou si budeme dnes večer v hovorech u Klábosnice povídat nejen o zvýšeném napětí ve Skandinávii s ohledem na migrační krizi, ale povíme si něco všeobecně o Finsku, o Finek nebo o finské kultuře. Verčo, co tě přivedlo do Finska? Bylo Finsko tvůj sen, nebo jsi se tu ocitla souhrou nějakých náhod, které tě přivedly až sem? Tak v podstatě to byla souhra náhod. Do Finska jsem se vdala, před tím, než jsem do Finska přišla, tak jsem o Finsku měla takový všeobecný znalosti, jako má každý. Krásná jezera, krásná příroda. Ovšem procitnutí, když jsem se začala učit finštinu a přišla do Finska, samozřejmě jak jako každý, kdo vycestuje ze své země, i já jsem si prošla svým kulturním šokem, ale dneska můžu říct, po 19 letech života tady jsem se ze mě stal částečně Fin, i když ono z člověka se nikdy nestane nic jiného, vždycky budu Češka, ale prostě finská natura, finská kultura mi vyhovuje, Finy mám opravdu ráda. Takže si nasákla tou finskou mentalitou, řekněme, když přijedeš domů do Čech, zdají se ti lidé nějak jiný? Řekněme asi tak, že ona, ta finská kultura mi byla blízká ještě předtím, než jsem sem došla. To znamená, že například dřív mi bylo vyčítané, že mluvím moc otevřeně v České republice ještě dávno předtím, než jsem do Finska přišla, což tady ve Finsku je normální, takže z tohohle důvodu je mi ta kultura blízká. V Česku, když přijedu do Česka, tak asi trošku připadám si, ale to si připadá každý jako turista, který prostě mluví česky. Samozřejmě záleží na lidech, se kterýma se člověk stýká, takže jako doma si připadám, ale prostě Finsko je teď už můj domov. Tvůj hlavní přístav, ve kterém si zakotvila. Měla jsi problém s finštinou, kterou si tu zmínila. Finština je ugrofinský jazyk a je poměrně obtížná, má například 15 pádů. I když turečtině se nevyrovná, tak jich má nějakých 150, tuším, teď si nejsem jistý. Ale jaké to bylo vlastně učit se finsky? Tak finština je samozřejmě tím, že to je ugrofinský jazyk, což ví skoro všichni, ale málo kdo ví, co to vlastně znamená, nebo v čem se to liší. Finština pro mě jako pro nejazykáře. Já jazyky ráda nemám a nerada. Já se ráda snad i učím, ale nerada prostě, nemám na ně nadání, takže finštinou jsem trávila svůj první rok pobytu ve Finsku, takže jsem nedělala nic jiného, než 10 hodin každý den se učila finsky. Což bylo náročné, protože ona ta logika toho jazyka je úplně jiná, než jsou předložky, všechno se vyjadřuje pádama, prostě vyjadřuje se tak, jako my máme například v češtině, že vyjádříš snědl jsem a jedl jsem jablko, vyjadřujeme slovesem, tak ve finštině se to vyjadřuje pádem, do kterého se dává to podstatné jméno, což je hodně velký rozdíl, takže zvyknout si na tu finštinu bylo hodně náročný, ale a dodneska dělám samozřejmě chyby ve finštině, ale řekněme, jsem schopná se domluvit, funguju normálně a prý dělá mi sarkastické vtipy. To je teda hodně velký pokrok v tom jazyce, samozřejmě. Finové tedy dokážou rozpoznat, že jsi cizinka, pokud na něm mluvíš třeba v telefonu a neví tě a tak dále. Samozřejmě, že to pozná podle přízvuku, protože já bohužel nemám nervy na to, abych se sama poslouchala a tím dolaďovala přízvuk, protože ve finštině jsou hlásky, které my v češtině nemáme a já je prostě neslyším, tak jako Finové neslyší například rozdíl mezi š, c, č a podobně. To, co prostě člověk nemá ve svém rodném jazyce, tak neslyší. Pro mě je to prostě stejný, tak jako pro Finy je stejný to s, š a tyhle ty hlásky. Takže Finové to samozřejmě poznají, já se tím ani netajím, že nejsem cizinec, na Finku si nehraju, nemá to cenu. Jak Finové přistupují k samotnému cizinci, u kterého vidí horlivou snahu naučit se jejich jazyk? Jsou k němu vstřícnější, přístupnější například? Absolutně senzačně. Absolutně. Jo? Když jsem do Finska přišla před 18 lety, jak jsem vlastně přišla po pobytu z Anglie, kde jsem žila 2 roky,
a rok a půl mezi tím v České republice, ale když srovnám například Angličany, tak Angličané dělají to, že pokud nemluvíš perfektně, tak ti natvrdo řeknou, že ti nerozumí. Zatímco Finové, vidíš jejich zoufalý tváře, opravdu ti porozumně povzbudí tě a Finové vítají se strašným nadšením to, že máš snahu se naučit a domluvit a opravdu pomáhají. Tomhle tom problém vůbec není naopak. Tak to je skvělé. Přičemž je finština tady nesporně složitější jazyk než samotná angličtina. A v rámci kategorií ugrofinských jazyků, v čem tedy spočívají ty hlavní rozdíly, hlavní kontrasty od těch indoevropských jazyků, na které jsme zvyklí? Tak jak jsem říkala, ten kontrast hlavní je, že třeba ve finštině jsou jenom dvě předložky, které se používají jenom občas. Všechno se vyjadřuje těma pádama. Jak říkám, například použití a to, že se nevyjadřuje slovesem, ale pádem podstatného jména, což jako je docela náročný zapamatovat si, v který okamžik prostě se má použít který pád. No a samozřejmě problém finštiny, jak mnozí, kteří zvládají maďarštinu, říkají, že ve finštině je sice méně pádů než v maďarštině, ale má hodně výjimek. Aha. Takže ve finštině je například hodně důležitý, jak psát slova dohromady nebo ne dohromady. To je zhruba hrubka stylu u nás měkké tvrdé i. A ty jejich zdvojené souhlásky, jak říkám, bohužel já je neslyším. Švédština je ve Finsku druhý úřední jazyk. Pro nás středoevropany jsou tyto dva jazyky od sebe téměř nerozlišitelné, nerozpoznatelné. Jak bys popsala rozdílnost těchto dvou jazyků, například jako čeština, polština, nebo to nelze takto taxativně vymezit? Tak švédština patří ke germánským jazykům a švédština je ano, druhý úřední jazyk, to je z toho důvodu, že tu historicky žije 6% obyvatel, kteří se hlásí ke švédské menšině. A kvůli nim je švédština druhý úřední jazyk, což například znamená to, že ucházet se o místo ve státní firmě znamená mluvit oběma jazykama, nebo například absolvování vysoké školy znamená, že člověk musí udělat zkoušku i ze švédštiny, což pro mě bylo náročný. No, tak já vím. ale švédština, když jsem přišla do Finska, švédština je podobná angličtině, takže jsem se snažila aspoň z těch švédských názvů, například v obchodě, rozeznat, nebo tak nějak usoudit, co to může v té krabičce být, jestli to je máslo, mlíko, nebo jestli to je něco jiného, nebo chleba. Švédština je podobná, tvrdí, že kdo umí německy, tak švédština pro něj problém není. Takže pro Fina je švédština absolutně odlišná než pro nás, ta melodičnost, ano. Řekněme dikce, intonace, ano, modulace. Úplně všechno, slovní zásoba, všechno a švédština, jak si říkal, je druhý úřední jazyk, takže například základní školy jedou Finové, jsou nesmírně dobří v jazycích. Všichni moji přátelé mluví nejméně třema čtyřma cizíma jazykama naprosto normálně. A takže děti se tu třeba učí od třetí třídy, pokud si to dobře pamatuju, povinně angličtinu a od šesté třídy mají povinně švédštinu, od osmé třídy třetí volitelný jazyk. Ve finštině neexistuje slovo prosím. Jak nebo čím se toto běžné zdvořilostní slůvko nahrazuje? Nebo jsou Finové tak jako přímočaří, když něco chtějí, tak si prostě o to řeknou nebo prosí? Finové jsou přímočaří, takže Finové prostě řeknou dej mi chleba, děkuju. Používáš slovo děkuju často, což například pro mého manžela bylo nepochopitelné, že se musí použít v češtině, v Česku slovo prosím. Naučil se to velice rychle, když jsme byli na návštěvě a ptali se ho lidi, jestli si dá pivo a on řekl děkuju, což ve finštině znamená ano, dám si. No a po půl hodině se ptá, proč to pivo nedostal. Říkám, protože si řekl děkuju a to znamená ne v češtině. Jsem ti to říkala. Tak se naučil, že existuje slovo prosím a naučil se ho používat. Takže Finové v podstatě se neobtěžují s ničím poprosit. Když to chtějí, tak to dostanou a řeknou si o to. Řeknou si o to, nebo použijou, když jsou teda hodně slušný, tak použijou jako kondicionál, mohl bych to dostat, ale to prý, já když to používám, tak se na mě všichni usměl, řeknou, ty seš cizinec, viď? Takže zdvořilostní fráze se tu příliš nevedou tedy. Nevedou a třeba, co je docela pro mě náročný, nebo respektive pro Finy těžký,
ví, že ve finštině se nerozlišuje on a ona. Ve finštině není mužský a ženský rod. Aha. Je pouze jako jeden rod, takže Finové, až jestli někdo narazí na Finy, tak se a bude s ním nebo s ním mluvit anglicky a bude se divit, proč plete he a she, tak jo. Oni za to opravdu nemůžou, protože ve finštině se toto nerozlišuje, takže jim to dělá opravdu problémy. Já jsem právě se doslechl, že v angličtině se snaží v rámci genderové politiky smazat to she a he a vymyslet co si jako neutrální osobu, jako něco jako ono, jako it, anebo nějakou prostě samohlásku, která bude vyjadřovat neutrální styl osoby. Znamená, že genderisté v podstatě mají otevřenou cestu ve finštině. Genderisté sice mají, ale tady se to vyjadřuje samozřejmě, když třeba překládáš vtip nebo překládáš něco, tak nemůže říct pořád ono řeklo, takže se musí použít a jako zatím se používá prostě nějaký slovo, který to určí, ale jako já si myslím, že to je absolutní nesmysl mazat takhle násilně. Nevím, nejsem jazykář, takže nedovedu říct, kdy to ve finštině vzniklo, tady tohleto genderově neutrální oslovení. Já mám pocit, pro mě to prostě bylo vody jak živa, to není žádný takový, že by to bylo násilně zavedený, takže to je něco jiného, ale zavádět to v angličtině, případně v češtině nebo tak, to si myslím, že je naprostý nesmysl. Ono spíš nejde o jazykové hledisko, jako spíše politicky korektní, aby to nezranilo nějaké trans a intersexuály a další kategorie mikroskopické v rámci procentuálních poměrů k celé společnosti. Ale ve finštině neexistuje vykání například, takže se lidé běžně tykají. Existuje vykání, existuje tykání, ale to vykání se nepoužívá tolik. Finové si mezi sebou jako normálně běžně tykají. Ovšem, když třeba přijde, je běžný, že například mladý člověk, respektive v obchodě prodavačka starším osobám vyká, nebo prodavač. Vykání existuje, ale není to běžný. Pro mě bylo docela problém, když jsem nastoupila do zaměstnání, že se šéfovi tyká. Ono to je opravdu takový, protože pro nás to vykání je jako určité, nejenom slušnost, ale i určitý odstup. Takže oslovovat hned šéfa křestním jménem, no na to si člověk musí zvyknout. A nesnižuje to jeho autoritu, jeho respekt u zaměstnanců? Ve Finsku autorita se musí získat a ne, ve Finsku autorita není daná postavením, to si musí každý získat. Takže to není jako tykání, že bude mít nižší autoritu. Není to tak? Není. Jak jsi se vůbec zžívala s Finy, s finskou komunitou? Prozradili jsme si, že Finové nemají rozhodně srdce na dlani, že si k ním člověk musí získat cestu, neusmívají se při trouble po každé větě, ale za to jejich přátelství je o to pevnější, méně prchlivé. Jak bys popsala základní rysy mentality nebo povahy Finů, které tě nejvíce překvapily nebo na které jsi měla problémy si zvyknout a naučit se je vnímat, nebrat je osobně a spíše brát jako samozřejmost? No, jak jsem říkala na začátku, zřejmě jsem introvert, takže mě to vyhovuje, ale takový mezi Finama základní rys je ten, že opravdu moc nemluví. Jejich mimika je taková, že opravdu někdy z mimiky nejde nic vyčíst, nereagují, takže si člověk musí zvyknout, že ho člověk poslouchá, i když nějak nereaguje, což jako jsem si myslela, že je mi naprosto jasný, nicméně jsem narazila po svém úrazu, kdy jsem začala chodit k fyzioterapeutovi a opravdu mi přišlo, že mě nevnímá. Ale pak jsem prostě si na to už zvykla, že jsem zjistila, že on mě vnímá, jenom prostě to je Fin, typický Fin, no. Ale takže se do něj musela drsnout. Já, člověk má takový pocit, že má chuť do toho člověka strčit a říct halo, slyšel jste? Jako řekla jsem to, ale jako ani nereagujou slovně, prostě nereagujou, slova používají málo, sami těžko začnou mluvit. Trvá Finům dlouho, například když jsme se nastěhovali, já bydlím na vesnici, nastěhovali, tak sousedi, ano, řekli jsme si ahoj, ahoj, ale 4 roky jsme spolu vlastně nemluvili. Možná tak dneska prší, ale jako opravdu ne nic. Ale když sousedi zjistili, že jsem v jiném stavu a manžel je často na služební cestě, tak za mnou přišli a řekli, kdybys něco potřebovala, tak kdykoliv dojdi, my ti fakt pomůžem, i kdyby to bylo v noci. Ale to člověk ví, že když to řeknou, že opravdu, kdybych zazvonila ve 2 hodiny v noci, že mám problémy, že okamžitě se zvednou a půjdou pomoct. Takže takový ty fráze
fráze, jako mají Angličani, how are you, to se tady nevede, jasně, jak se máš. Když se tě někdo zeptá, jak se máš, tak už prostě je to opravdu kamarád a opravdu chce vědět, jak se máš, takže odpověď dobře, jo, a co ty, to se tady opravdu nevede. Takže když s někým komunikuješ, vstupuješ s ním do interakce, tak kamenná tvář a příliš zřídka mluví, tak to je poměrně obtížná konverzace potom, nebo navazovat konverzaci. No, já jsem si na to zvykla a jako s nima oni zase potom, když už odpoví, tak skutečně odpoví věcně a skutečně se s nima jedná. Člověk ví, na čem je, když řeknou ano, udělám to, nebo ne, neudělám to, oni řeknou opravdu na rovinu ne, ne, a jako víš, že člověk ví, na čem je, takže v tomhle smyslu, že zase člověk nemusí nijak šifrovat, ano, jestli teda ta odpověď byla opravdu ano nebo ne. Člověk ví, že když byla ano, tak je to ano, když ne, tak ne. A ví, v tomhle tom je to jednodušší, ta komunikace svým způsobem. Pravda je, že třeba na mezinárodních jednání mnozí, když vidí, jak Finové mlčí a tváří se kameně, tak to skutečně berou dost těžce, ale jako na to diplomacie, se dá... Diplomacie je ve Finsku poměrně fragmentovaný obor. No, já si myslím, že jak říkám, ono to má své výhody, má to své nevýhody, ale když si na to člověk zvykne, tak hlavně ví, že prostě to, co oni říkají, tak většinou myslí to, co říkají. My jsme si to něco řekli o autoritě šéfa, respektu šéfa v rámci tykání. Jak to chodí třeba ve finských školách? Děti oslovují učitele křestním jménem, jak finské školy řeší autoritu učitele? No, autorita učitele, samozřejmě s tím začínají být problémy, hlavně v oblastech, kde je větší množství imigrantů. Ale co chodí moje děti do školy? Děti říkají učitelům křestním jménem, nebo mu říkají účo. Protože, což využívají, řekněme, hlavně chlapci, protože si nepamatují jména učitelek žen. Ale učitelům se tyká, učitelům děti tykají. Záleží na učiteli a myslím si, že učitel si může získat autoritu a udržet autoritu i přesto, že se mu tyká. V tom to není. Ale musí prostě s těma dětma tu autoritu si opravdu získat. Ne jenom tím, že přijde před třídu, postaví se a řekne, že jsem učitel. Samozřejmě já si myslím, že do určité míry to přechází až moc daleko, že ta autorita by skutečně měla být daná na určité hranici, nastavená hned od začátku, a ne, že učitel si ji tvrdě musí vydobývat. Finští úředníci chtějí odstranit školní předměty z osnov, takže ve finských školách už nebudou probíhat žádné hodiny fyziky, matematiky, literatury, dějepisu nebo zeměpisu, ale studenti budou namísto jednotlivých předmětů studovat různé události a jevy v mezioborovém formátu takzvaném. Například druhá světová válka bude probírána z hlediska historie, zeměpisu a matematiky. Absolvování kurzu práce v kavárně zase studentům umožní, aby načerpali celou řadu znalostí z anglického jazyka, ekonomie a komunikačních dovedností. Také se změní tradiční formát komunikace mezi učitelem a žákem. Studenti už nebudou sedět ve školních lavicích a s napětím čekat na to, jestli je učitel vyvolá nebo ne, a položí jim otázku. Místo toho budou pracovat ve společných skupinkách, malých skupinkách a diskutovat o sporných otázkách. Přibližně 70% učitelů v Helsinkách už absolvovalo přípravné kurzy v souladu s tímto novým systémem. Tvoří školství jedno z hlavních témat v médiích je třeba v souvislosti s tímto novým revolučním experimentem, který má totálně rozbourat určité vazby a hierarchii ve škole, kterou si děti tvoří už v podstatě od školy. Diskutuje se tam tato otázka? Tak samozřejmě toto je hodně diskutované téma, které se snaží zavést současná ministryně školství, která je kritizovaná za ledacos jak ve školství, tak jejímu přístupu k imigraci. Konkrétně v Helsinkách problémy ve školství jsou například, začínají být vidět právě velkým podílem dětí imigrantů ve školách. Slyšela jsem dokonce to, že například učitelka má problém domluvit se s rodičema dětí, protože prostě rodiče nemluví žádným ze 4 či 5 jazyků, kterým mluví učitelka. Ale tady tenhle ten přístup, to loni zveřejnili, škola se k tomu, aspoň tam, co chodí moje děti, postavila tak, že řekla, že učitelé řekli, no tak to jsou prostě naše nové osnovy, ale ono to jen tak realizovat nejde, takže my tomu jenom budeme trošku jinak říkat, ale jedeme dál. Jasně.
Školství samozřejmě ve Finsku má poměrně vysokou úroveň, nebo respektive mělo. A když srovnám učebnice svých dětí s učebnicema vrstevníků, tak skutečně já jsem schopná srovnávat matematiku a přírodní vědy. Jazyk srovnávat nemůžu, protože za prvý je jiný, za druhý tu finštinu skutečně nezvládám natolik, abych si troufla se k ní vyjadřovat, ale například učebnice matematiky a systém matematiky je skutečně velice propracovaný. Učebnice jsou velice dobře udělané, ale například, co je pro mě překvapení, nebo na co si člověk trošku těžko zvyká, že ve Finsku se známkuje až od, mám pocit, 5. třídy. Do té 5. třídy se neznámkuje, což ale neznamená, že ty děti nejsou hodnoceny. To je trošku něco jiný, to je trošku rozdíl. Známkování je od 4 do 10. Proč od 4, nevím. Do 10 nevím. 10 je nejlepší, ale něco jako jednička je 8. Takže 8 znamená, že prostě všechno, že ten žák to umí výborně, no a na 10 to se dostává opravdu málo kdy, že by měl někdo na vysvědčení samý desítky, to se nestane v celém Finsku nikde. Jasně. Prostě průměr 9 je skutečně natolik vydřený, že to je opravdu úspěch. Takže tohle to je základní rozdíl, ovšem samozřejmě k těm desítkám a k přístupu učitelů záleží, jsou to taky lidi asi tak a záleží na učiteli. Ale to, že jsem říkala, že děti nejsou známkovaný, skutečně neznamená, že nejsou hodnocený. Co třeba se mně osobně líbí za systém v první a druhé třídě, bylo to, že když se děti učili počítat, tak psali písemky, jestli umí počítat tak dlouho, dokud je prostě nenapsali správně. Takže některé děti je napsali na poprvé, tak potom si třeba mohli jít hrát nebo mohli si dělat něco a některé děti je psali 10krát, ale píšou to prostě tak dlouho, dokud to nenapíšou správně. Ano, nedostanou tu pětku, ale prostě umět to musí. Ano, to je docela zajímavý přístup. A pokud byste tady měla všeobecně porovnat české a finské školství nebo skandinávské a víceméně s akcentací na finské školství, se kterým mám zkušenosti, tak pokud bys měla porovnat tyto dva školské systémy, v jejich pojetí nebo v jejich přístupu učitelů k žákům, rodičů, tomu trojúhelníku, žák, rodič, učitel, tak myslíš si, že finské školství je nějak progresivnější, anebo je to na téměř porovnatelné úrovni, protože naše školství bývalo kdysi také velmi kvalitní, teď ta laťka se snižuje, mnozí si na to stěžují. Jak bys to porovnala? Já bych to moc porovnávat nechtěla, protože, jak říkám, já už v České republice nežiju 20 let a za tu dobu se toho v České republice hodně změnilo. Takže v tomhle smyslu je to těžký porovnávat, ale řekla bych, že ten přístup prostě je takový, že tak jako v České republice jsou učitelé, kteří jsou dobří, kteří opravdu naučí, tak jsou i tady učitelé, kteří jsou dobří a kteří opravdu naučí a jsou učitelé, kteří prostě mají ten svůj systém podobný prostě, který měli před 30 lety a jedou pořád a prostě a myslím si, nejsou ochotní nebo přístupní kritice nebo změn. Mm-hmm. Já neříkám, že každá změna je dobrá, to samozřejmě není a oceňuju svým způsobem i to, že učitelé, kteří mají zkušenost, právě jsou kritičtí k novému systému a udržují tak nějak to, že to dítě musí něco nejdřív vědět a potom může být schopný pracovat ve skupině. Ono to, ta práce ve skupině a tady ty mezi předmětové projekty jsou strašně dobrý, ale on bohužel musí mít znalosti, ty děti. Přesně tak, na to člověk musí mít, nebo to dítě musí mít nějaký základní znalosti, aby bylo schopný je použít v nějakém projektu. Nejde prostě se učit úplně ty základní věci s nějakým projektem. Samozřejmě jde, ale ne efektivně. A základy jako počítání, násobilka, fakta, to prostě jsou věci, na tom se nezmění nic, že se to člověk nebo to dítě musí naučit z paměti. Takže kladení důrazu na určité dysfunkce a k různým omluvám pro to, aby se dítě nemuselo učit určité předměty. K různým dysfunkcím poruchy tady třeba je dobrý přístup. Já říkám, já nechci mluvit za všechny školy, ale
škola, kam chodí moje děti, zavedla systém, který se mně strašně líbí. Když nastoupilo moje dítě do první třídy, tak je rozdělili, všechny tři první třídy rozdělili na matematiku a finštinu podle jejich současných znalostí. Rozdělili je na čtyři skupiny. V první skupině byly děti, kteří prostě už třeba uměli i trochu číst a ta skupina byla velká. V druhé skupině byly slabší děti a třetí a čtvrtá skupina byly děti, které měly problémy s finštinou nebo prostě měly nějakou dysfunkci a ty dvě skupiny byly po pěti dětech a vedli je speciální učitelé. Na další předměty ty děti šly do své třídy a na matematiku byly opět rozděleni do těchto skupin. Ale dobré na tom bylo to, že dítě mohlo být například v té nejlepší skupině v matematice, ale se speciálním učitelem dělat finštinu. Tady se snaží skutečně podchytit, co má to dítě za problém a okamžitě se snaží v rámci teda možností, protože samozřejmě finance se krátí, dát tyto děti do speciálních malých skupinek se speciálním učitelem, který klade důraz a ví, jak prostě tomu dítěti pomoct. Takže zatímco u nás je to pojímáno všeobecně, když má dítě nějakou dysfunkci, ať se jedná o dyskalkuli nebo jakoukoliv jinou, to znamená, že je to pojímáno všeobecně, zařazeno okamžitě do zvláštní třídy pro všechny předměty a zatímco ve Finsku se vyzobne. Jakoby ten tady předmět. V naší škole, já nevím, jak to funguje v jiných školách a podotýkám, že toto zavedla paní ředitelka, která nastoupila na tuto školu. Nebylo to úplně pravidlem, ale i tak funguje při této škole zvláštní třída, kam jsou dané děti, které mají skutečně těch problémů víc a mají je ve všech předmětech. Nicméně, když má někdo jenom je třeba trošku slabší v jednom předmětu, základním, potom později byli i na angličtinu takto rozdělení, tak má možnost prostě, že je mu věnována větší péče tím speciálním pedagogem, ale zvláštní třídy tu jsou. Probrali jsme tu experimentování ve školství, zkusme se nyní podívat na sociální systém, jak je teď běžně nastaven sociální systém ve Finsku, protože také se u nás mnozí politici, a nejenom politici, rozplývají nad štědrostí skandinávského sociálního modelu, je to skutečně tak? No, ten systém je štědrý jak ke komu. Asi tak bych to řekla. Jako běžným Finům, kteří se náhle octnou v nouzi, řekněme oba rodiče přijdou najednou o práci, což se dneska může stát kdekoliv, komukoliv, těm se pomoc jen tak nedostane. A sociální systém štědrý až tak není. Ono, jak říkám, jakmile člověk třeba bydlí ve vlastním, tak má útrum se všema sociálníma dávkama, s veškerou pomocí. Samozřejmě mě někdo napadne, že to tak úplně pravda není. Já bohužel patřím do skupiny, která na nic nemá nárok, takže já se k tomu moc vyjadřovat nechci, ale například zdravotnictví a tyhle ty sociální dávky, tady je podobný systém, jako je v Americe, že si člověk musí platit pojištění a potom se dostane do soukromého sektoru, což si málo kdo uvědomuje, co to vlastně znamená do chvíle, než to opravdu potřebuje. Já, jak víš, jsem měla loni úraz a vzhledem k tomu, že ve státním zdravotnictví mi úraz zanedbali, měla jsem přetržený přední křížový vaz v koleně, spadla jsem. A šla jsem s tím do soukromého sektoru. A on, když potom člověk vidí, že za návštěvu u lékaře zaplatí 140 euro za 20 minut, za sepsání zprávy pro pojišťovnu dalších 100 euro, za léky, který prostě mi lékař naordinoval, který opravdu byly nutný pro záchranu mýho života, jsem zaplatila 800 euro. Tak si to začne počítat, kolik to stojí. Samozřejmě pojišťovna mi něco proplatila, všechno ne. Ale jsou lidi, kteří na toto nemají. A co potom s nimi? No, ty jsou odkázaní, nebo jsme odkázaní na státní zdravotnictví, kde teda oni by to samozřejmě taky možná začali nějak s tím něco dělat, ale možná pozdě, možná prostě bych se dostala až později, nevím. Opravdu nevím, jak by to bylo s tou nohou. To znamená, že by se tvé zdravotní problémy táhly daleko déle, než si to mohla vyřešit v rámci soukromého sektoru. Přesně tak, v rámci soukromého sektoru a jako skutečně zas potom, když člověk jde do toho soukromého sektoru, tak obvykle ty
služby jsou velice dobrý, ale vždycky taky ne. Vždycky taky ne. Musí člověk vědět, jsou lékaři, jsou taky lidi, asi tak. Stejně jako učitelé. Uvěděli jsme tu experiment ve školství. Zkusme se podívat na další experiment, tentokrát v sociální sféře. Finsko úderem 1. ledna 2017 spustilo přelomový sociální experiment. Jako první evropská země zavádí takzvaný základní nepodmíněný příjem. Jak to ve Finsku funguje, řekněme si. Náhodně vybraná skupina 2000 nezaměstnaných občanů bude od státu na místo podpory v nezaměstnanosti dostávat po dobu 2 let bez jakýchkoliv podmínek měsíčně 560 euro. Vláda doufá, že tento unikátní experiment základního nepodmíněného příjmu povede ke zmírnění chudoby a podpoře zaměstnanosti. Podle Oliho Kangase z finské vládní agentury Kela, která spravuje sociální dávky, se zmíněný program bude testovat 2 roky a kromě dalších výhod má také zjednodušit nákladný a značně byrokratický sociální systém a poskytnout lidem bez práce větší motivaci. A tak se 2000 lidí před začátkem nového roku 2017 dozvěděla, že jsou do programu zařazeni, přičemž nebylo možné odmítnout. Informovala o tom nějak rozsáhle finská média? Vedou se o tom nějaké vášnivé celospolečenské debaty, nebo je to spíše experiment na periferii společenského zájmu, řeklo by se? No asi tak, Vítku. 560 euro za měsíc. Já vím, že lidé si to přepočítají na koruny a řeknou, to je perfektní. Nicméně za 560 euro nepořídíš nájem v garzonce na malinkým městečku. Hmm. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že ono to zní strašně krásně. A fakt je, že ve Finsku existuje, jestli si to dobře pamatuju, přes 100 různých podpor na bydlení, na zdravotní pojištění. Já opravdu přesně nevím, který to jsou, ale opravdu ten byrokratický systém je masivní. Takže jedna věc je, že chtějí zmenšit náklady na to, že by nemuselo být zaměstnán tolik úředníků, kteří rozhodují o těchto různých příspěvcích. Ovšem, co neřeknou nahlas, že v podstatě se těm lidem ty dávky podstatně sníží, neboť už nedostanou žádný příspěvek na bydlení, nic, co by prostě tu částku navýšilo. A 560 euro tady opravdu nestačí na nic. Jak říkám, návštěva u lékaře, u specialisty se lehce vyhoubne na 200 euro. Návštěva u lékaře nespecialisty je běžně 90 euro. Návštěva u zubaře s pravení plomby je 130 euro. Takže si dovedeš spočítat, že pokud se jedná o člověka, který potřebuje péči, tak skutečně 560 euro opravdu nestačí. A nestačí ani, jak říkám, na pronájem garzonky na malém městě. To znamená, nemluvě o jídlu, nemluvě o ničem jiným. Že chtějí ty lidi motivovat, to já vím, mluví se o tom, od tebe se dovídám, že ti lidé zařazení byli, vím, že se to chtělo zkoušet a chce zkoušet, ale teď momentálně se o tom moc nemluví, nepíše, protože veškeré tyto zprávy přebíjí bohužel teroristický útok. K tomu se také dostaneme, já jsem chtěl právě tyto dvě poloviny rozhovoru rozdělit na praktické záležitosti úplně finské a potom se dostaneme k migrační krizi, abychom to příliš nemixovali dohromady, nemíchali dohromady, prolínalo se to, ale v rámci toho zdravotnictví, abychom se nepohybovali pouze v rovině zdravotnictví, jak jsou tam nákladné, řekněme, takové ty standardní potraviny, potraviny, které člověk denně potřebuje ke zpracování. No, máslo tady stojí 5 euro půl kila. Aha. Tohleto. Potraviny jsou potraviny základní. Začíná se to rozdělovat tak, že když třeba v současné době dojdeš do supermarketu, tak máš nabídku, řekněme kuře. Kuře máš nabídku kilo za necelých 5 euro, ale vedle máš balíček kuře za téměř 10 euro kilo a u toho je napsáno, že to je kuře, které nejedlo, jak se tomu říká česky, GMO manipulated. Geneticky modifikovanou. Jo, modifikovanou stravu. Aha. Takže se začíná tohleto objevovat v obchodech naprosto běžně. Samozřejmě jídlo je tu poměrně drahý, záleží, co jíš. Levný jídlo, který je, že máš třeba za euro 2 hamburgery, to sice máš, ale co jíš vlastně, to si umíš představit, protože za tu cenu prostě se jídlo udělat tady nedá. Co se týká restaurací, tak běžná cena za oběd
v době oběda je kolem 9-10 euro. Minutky, jo? Nebo meníčka? Ne, takový ty, co jsou hotový jídla. Jo, meníčka, jasně. Jo, to jsou, to je, no počkej, to je jenom hlavní chod. Aha. A tady se nevede, tady se zákusky a polívky před jídlem a po jídle nevedou. Jo. Takže jídlo je to jako poměrně drahý, restaurace jsou poměrně drahý, jako pizza tu stojí kolem 9-10 euro běžně. Taky to musíme přepočítat na platy, samozřejmě v tom Finsku, k tomu se dostaneme za chvilku, ale abychom ještě dokončili ten sociální experiment, tak ta vládní agentura po roce posoudí, jak sociální experiment probíhal a jestli uspěl, a podle toho se rozhodnou, jestli nepodmíněný základní příjem rozšíří i na další skupiny obyvatel, jako jsou třeba lidé s nejnižšími příjmy, drobní podnikatelé či ti, kdo pracují na částečný úvazek. Tento projekt je součástí vládní strategie, s nímž přišel po vítězných volbách v květnu roku 2015 současný centristický premiér a bývalý úspěšný podnikatel Juha Sipilä. To mě přivádí na otázku, jak je nastavená politická kultura ve Finsku, když u nás vadí, když Babiš, co by podnikatel, vstoupí do politiky, zatímco ve Finsku premiér Juha Sipilä je rovněž podnikatel. No tam je právě to A, který se vyslovuje trošku jinak, ale to nevadí. Jak si vyslovuje, abych to věděl? To se musí jazyk dát opřít o přední dolní zuby, otevřít pusa, takže se předsune trošičku dopředu, spodní čelist a řekne se A. Tak jsme u toho, jak ale já myslím, jako celé to příjmení, jak se vyslovuje. V podstatě to říkáš dobře, protože my Češi to A a E moc nerozlišujeme. Cipile. Aha. Jo. Ale on to samozřejmě problém je a premiér, současný předseda vlády ztrácí popularitu hlavně díky již zmíněné migrační krizi, ale to, že je úspěšný podnikatel, vstoupil do politiky, a ono to má své problémy. Do politiky s ním vstoupili i jiní podnikatelé a bohužel se snaží stát řídit jako firmu, což se ukazuje, že bohužel možný není, protože stát není firma. A začínají tady být lidé dost nespokojení. Například z popudu právě této strany se mají privatizovat dráhy. Chystají se demonstrace, chystají se to, že se zastaví chod prostě vlaků, protože prostě ten projekt je dopředu ztracený. Snažili se zprivatizovat poštu, což výsledky dneska vidí všichni. Pošta prostě dřív všichni dostali druhý den dopis, dneska to trvá i týden. Pošta prostě dělá všechny možný, já vím, že se o tom i v České republice psalo. Ano, to ale je varování pro nás i. No, ono vypadá, prostě shrnul bych to tak, že stát nejde řídit jako firmu podle mýho názoru. Stát prostě firma není a tento přístup podnikatelů, kdy podnikatel prostě za vším vidí, což je v pořádku ve vlastní firmě, ovšem ne na úrovni státu, že na všem se musí vydělávat za jakýchkoliv okolností, tak to prostě nejde. No. Oni totiž si stěžují, že vyzobnou ty lukrativní zakázky různí kvíři, jako balíky, že PPL, DPD, InTime, GIS a další. V podstatě vyzobnou ty lukrativní zakázky České poště a Česká pošta potom nedoručuje balíky za ty peníze, které lidé pošlou nebo které lidé adresují právě tomu soukromému sektoru. A právě na to oni si stěžují právě, že ty pohledy musí doručovat dále. A něco podobného je to s vlaky, které potom soukromé firmy vyzobnou ty lukrativní trasy Praha, Ostrava, Praha, Brno a tak dále. A českým drahám potom zůstanou ty kotěhůlky. Takže to je v podstatě ten spíš problém ve Finsku. V podstatě úplně stejný problém. A já nejsem ekonom, ale tohle to by se opravdu mělo zvážit jako problém, který je, bude a všechno, jak je vidět, musím přiznat, že všechno zprivatizovat opravdu nejde. Průměrný příjem v soukromém sektoru činí ve Finsku podle oficiálních údajů 3500 eur měsíčně, zatímco podpora v nezaměstnanosti se pohybuje kolem částky 550 euro. Finsko má 5,5 milionu obyvatel a míra nezaměstnanosti v listopadu minulého roku 2016 představovala 8,1% a toto číslo se po několik měsíců prakticky neměnilo. Je ten průměrný příjem v soukromém sektoru nadhodnocený stejně jako u nás, kdy se tam připočítají samozřejmě top managementy, ano,
z různých firem. Je. A nebo jaký je životní standard ve Finsku, takové té střední nebo nižší střední třídy, většiny pracujících vrstev obyvatel v zaměstnaneckém poměru, když to porovnáš s Českou republikou? Protože víme, že ve Finsku je progresivní zdanění, jsou tam vysoké daně, čím více si vyděláme, tím více zaplatíme daní. Tak jak se to odráží v celkové životní úrovni lidí? Vítku, ten průměrný plat, ano, je to určitě matematicky správně spočítaný, ovšem jsou do toho zahrnutý platy, platy těch manažerů a je to tak, jak v České republice průměrný plat neříká nic, ono by správně mělo být číslo, teď neznám český výraz, ale ten plat, který je nejfrekventovanější, to znamená plat, který dostává nejvíce lidí, to je číslo, který by ukázalo, jaký vlastně ten plat je, protože ano. plat 3 500 euro má opravdu málo kdo. Hmm. A hodně málo kdo, a pokud má, tak platí 45% daní, nebo kolik to je. Nechci, jo, pardon, jo. Nevím přesně kolik, jak to je, ale prostě na ruku to nedostane zdaleka a ani takhle blízko k tomu. Jinak ve Finsku průměrná rodina skutečně musí počítat tak jako v České republice každý euro nebo každou korunu. Sice tady ono se to zdá, že to je hodně peněz, ovšem tady třeba jsou náklady na topení, protože tady musíš topit vlastně 10 měsíců v roce skoro. To je pravda, no. Náklady na lékaře, náklady na všechno tohle, to jsou tady podstatně jiný, protože tady nemáš zadarmo nic, za všechno platíš opravdu vysoký daně, kromě teda vlastních dětí, což teda rozdíl je, že tady ve škole děti dostávají i obyčejné tušky. Tady jako skutečně rodiče nemusí těm dětem kupovat výbavu do školy. Základní škola. Uh-huh. Na gymnáziu si musí kupovat i učebnice, což jsou náklady kolem 700-800 euro. Uh-huh. A rodiny tu žijou tak, že rodiče pracují od rána do večera, tak jako v České republice. Díky velkým vzdálenostem často cesta do práce trvá hodinu a díl, což je tady normální. Uh-huh. Pokud má někdo zaměstnání ve vzdálenosti 50 kilometrů, tak je rád. Jinak přirovnala bych to v podstatě tak, jak v České republice, prostě musí se dívat, za co se peníze vydávají a co se kupuje, co ne. Ty jsi totiž ve Finsku tak dlouho, že jsi tam zažila to období, kdy se z finské marky přecházelo na euro. Jak se s tím Finové vyrovnávali? Protože mnohé země v Evropě jdou negativním příkladem, jako Španělsko anebo Slovensko, kde se ceny zaukrouhlovaly nahoru, kde se všechno zdražovalo. V podstatě bylo to velmi nevýhodné pro řadového člověka, pro řadové obyvatele, běžné obyvatele v rámci cen ve supermarketech a za všechny komodity. V podstatě bylo to ve Finsku totéž. Samozřejmě, že to bylo ve Finsku totéž, ale problém s euro a vůbec Evropskou unii jsou omezení, která Evropská unie dává, plus například s euro hlavní problém, že se zaokrouhlily ceny nahoru, to by snad i lidi po těch letech vzali, ale to, že například Finsko ručí za řecké půjčky, to už se nese hůř. Ano. To, že se Finsko musí účastnit všech podobných půjček, to už nese Finsko hůř. Například nese i špatně to, že díky euru nemá možnost změnit kurz, tím pádem nastavit jinak vůči ostatním měnám. A dneska se vlastně ukazuje a všichni přiznávají, že to byla veliká chyba připojit se k euru a ozývají se poměrně silné hlasy, že by Finsko mělo vystoupit z Eurounie. Tyto hlasy jsou čím dál častější, byť samozřejmě elity a lidi, kteří si myslí, že to je v pořádku, nám tvrdí, že bez eura bychom nemohli existovat, ale každý, kdo trochu počítá, vidí, kolik Finsko ztratilo, o kolik vzrostly ceny potravin, o kolik vzrostly platy, samozřejmě zdaleka nevzrostly. Je to euro vyloženě, zdá se Finsku, škodí. Z mýho pohledu, já připoju se k názoru, samozřejmě nejsem ekonom, nemám to spočítané, ale co jsem ty výpočty viděla, tak si domnívám se, že to byla chyba a skutečně, kdybych měla dneska hlasovat, tak hlasuju za přijetí marky zpátky, byť já osobně bych na tom prodělala. Tak to je skvělé, to je ponaučení i pro nás, že euro skutečně ubírá velkou porci, velkou část národní suverenity. Ministerstvo financí má o hodně méně pravomocí v tom, jakým způsobem korigovat vlastní měnu.
běžní obyvatelé euro nechtějí? Exportéři euro nechtějí, protože pro ně je nevýhodný. Importéři chtějí. Importéři, importéři. Aha. Import samozřejmě je něco jiného, nebo něco jiného v tom smyslu, že samozřejmě je to jednodušší, když máš jednu měnu, ale on se člověk naučí přepočítávat, ale bohužel euro se opravdu ukazuje pro export z Finska jako velice nevýhodný. Máme tu průzkum samotné Evropské komise z tohoto roku 2017 o oblíbenosti Evropské unie v jednotlivých státech Evropy. Jak jsem zmínil, je to průzkum samotné Evropské komise. To jen pro ty, kteří by si mysleli, že se jedná o tendenční průzkum, tak Evropská komise by asi sama o sobě výsledky negativních postojů vůči Evropské unii nefalšovala. V Itálii a v Dánsku je Evropská unie nejméně oblíbenou. Podpora pro Evropskou unii je 32% v těchto dvou zemích. V Nizozemsku, v Lotyšsku a ve Finsku je podpora pro Evropskou unii 33%, takže nic moc. Jen pro srovnání, například v Lucembursku jsou obyvatelé s Evropskou unii nejspokojenější, tady je to 84%. Tento průzkum nám o Finech mnoho napoví, ale osobní zkušenost tvá je samozřejmě cennější. Jaká je tedy většinou reakce Finů, když se nadhodí téma Evropské unie? No, říkám, je to můj názor a je i zkreslený tím, mezi jakýma lidma se pohybuju, ano, ale takže žádám posluchače, aby to skutečně brali jako můj osobní názor, ne jako žádný průzkum. Nicméně, samozřejmě průzkumy se tady dělají pořád a záleží, kdo průzkum udělá a jak průzkum udělá. Jaký je dotaz, jak se výsledky interpretují. Ale tady nicméně v podstatě záležitost Evropské komise, která ten průzkum prováděla, to znamená, že se snaží ty výsledky co nejlépe zhodnotit, co nejpozitivněji, no. A přesto to nedopadlo dost chválně. Čili lze tady vyvodit určitý závěr, že Evropská unie i podle samotné Evropské komise není ve Finsku příliš oblíbená. Ve Finsku není oblíbená Evropská komise, už vůbec ne. Tam nikdo nevolil, že? V určitých vrstvách, ale ozývají se čím dál silnější hlasy o vystoupení Finska z Evropské unie. A například kandidátka na prezidentku, příští rok jsou ve Finsku přímé prezidentské volby, je skutečně zastánkyně jednak vystoupení z Evropské unie a vystoupení z euro jako takového, a je i zastánkyně to zavedení hraničních kontrol, hlavně na hranicích se Švédskem, protože na hranicích s Ruskem skutečně hranice fungují a hraniční kontroly existují. A čím dál například strana pravých Finů je toho názoru, že by bylo dobré vystoupit z Evropské unie, ozývají se tyto hlasy čím dál častěji v souvislosti například i s tím, že Evropská komise uvalila sankce na Rusko a jak víš, Finsko má s Ruskem přes 1200 kilometrů dlouhou hranici. A Rusko bylo pro Finsko velice důležitý obchodní partner. Snaží se nám namluvit, že sankce nemají žádný vliv, což samozřejmě každý, kdo umí trošku počítat ano. A ví, co se do Ruska vyváželo, tak ví, že je to nesmysl. Ale myslím si, že odpor k Evropské unii čím dál tím víc roste, stejně jako není zrovna nadšení s tím, že by Finsko mělo vstoupit do NATO. Například pro vstup do NATO je 11% obyvatel. Takže možná se dočkáme jakéhosi fexitu, aby se to mělo jmenovat. Fixit, tomu říkají. Jak? Fixit. Fixit, no vidíš, to je slovíčko. Ale před písničkou ještě trochu zmírníme tempo. Ty jsi na začátku zmínila přírodu, která bývá často velkým lákadlem pro cestovatele, pro dobrodruhy, kteří se chtějí vypravit, vydat do Finska. Jaká je ve Finsku příroda? Protože ta bývá často tím hlavním lákadlem různých turistických dobrodruhů. Nenadarmo se Finsku přezdívá země tisíců jezer. Jaké biotopy se nachází ve Finsku? Příroda je tu jiná než v České republice. Když jsem první, čeho si člověk všimne, je jaro. V Česku jaro znamená, že všechno barevně kvete. Ve Finsku jaro znamená, že se zazelenají břízy. Aha. A prostě jaro je tu hrozně krátký. Jaro tu v podstatě pro běžného Čechání není, nebo je opravdu krátký.
Ve Finsku si nejde nevšimnout, že je všechno zelený. Skutečně lesy tu jsou a podíl těch květů je tak malý, že skutečně ve Finsku je všechno zelený a nejde si nevšimnout toho, že lidi jsou citliví na zelenou barvu, rozlišují strašně moc zelených barev, což a zelená barva tu je jedna z nejoblíbenějších barev a skutečně lidi jsou schopní popsat zelenou barvu takovým způsobem, že sama žasnu. Tady, tak to se odráží do finské poezie. Tady. To se odráží i běžným jednání s lidma, že člověk prostě musí popsat zelenou barvu naprosto přesně, což u jiných barev tolik není. Jo. A jako ty barvy jsou tu skutečně omezený, jako opravdu je to ta zelená přes léto, hlavně zelená, protože lesy jsou zelený a skutečně ta jezera, ta jsou nádherná, jsou obklopená jezerama a tady na jihu Finsko je prostě rovina, tady žádný, nejsou hory, tady není nic, takže rovná, pokud má někdo rád přírodu a rád chodí prostě po lese kolem jezer, tak to je tu ideální. Ve střední Evropě jsme zvyklí na čtverodočních období. Do jaké míry se to ve Finsku liší? Navíc Finsko je rozsáhlé, čili rozdíl asi bude od jihu Finska a v Laponsku daleko na severu. Ty rozdíly tu jsou veliký samozřejmě. Tady se teda taky uvádí, že jsou tu čtyřiroční období. To ano, akorát, že ta zima trvá 10 měsíců, to je vtip. Jo. Záleží jak který rok samozřejmě, ale zima tu má svůj podíl, zima tu je prostě delší a co hlavně nepříjemný je ta tma, protože ve Finsku hlavní rozdíl, který člověk pocítí v České republice, například v horách je taky zima, akorát, že netrvá tak dlouho, ale čeho si nejde nevšimnout je skutečně tma. Skutečně to, že i tady na jihu vlastně v zimě, pokud není sníh, Finové mají rádi z tohohle důvodu sníh, protože sníh odráží světlo. Takže pokud ten sníh není, tak se vlastně vůbec nerozední, nebo je prostě celý den šero, ve 3 hodiny už se stmívá. Takže to je tu nepříjemný. Zas na druhou stranu samozřejmě v zimě člověk se budí, v zimě člověk se ani nemusí rozsvěcet, když se náhodou v noci zbudí a potřebuje na záchod, protože prostě světlo pořád. Ale ta zima tu bývá dlouhá, na severu Finska bývají minus 40 stupňů, což jako je znát na tom, že například už děti od školky se učí, jak se obléknout, jak se v zimě oblékat, takže se oblékají skutečně po vrstvách a ponožky a podvlíkací prádlo. Skutečně to zimní oblečení tady má svůj význam. A léto tu je krátký, ale krásný. Krásný v tom smyslu, že skutečně světlo. Někdy bývá i teplo, což letos nebylo. Ale v létě dozrávají borůvky, jahody jsou tu senzační díky tomu dlouhému dni, díky tomu, že dlouho je světlo, tak jahody jsou sladký. Skutečně tady z toho severu ty jahody, kdo je ochutnal, tak ví, že jsou nejlepší, jaký existujou. Protože prostě ta jahoda, když dozrává, tak má vlastně skoro pořád světlo. Takže jsou opravdu sladký. Jsou borůvky. Jít do lesa pro borůvky je fajn, až na to, že v lese je plno komárů. A to přes příliš, opravdu. A opravdu přes příliš. Opravdu přes příliš komáru. To jako... A nějaké repelenty nebo tak prodávají se tam, jsou tam na běžném denní pořádku? Prodávají, ale většina Finů prostě je na to zvyklá, nebo já nevím, jak to dělají, jo. Ale nestěžujou si. Nebo si stěžují, ale prostě ty komáři je hold součást Finska v létě. A jak mi říkala známá, tak si všimla, že v Česku zpívají ptáci, ve Finsku bzučí komáři. Posloucháte Svobodný vysílač, studio Tapin Rádio, zdraví vás Svítek a v dnešním cyklu pořadu Hovory u Klábosnice je naším dnešním hostem Veronika, která 19 let žije ve Finsku. Dáme si písničku, v písničce ještě dořešíme nějakých pár věcí ohledně Finska, jako třeba oslavy Vánoc a Velikonoc. Podíváme se na neodmyslitelné sauny, které patří ke finské kultuře, no a potom se vrhneme i na migrační krizi, která tvoří jedno z ústředních témat finské politiky. Zůstaňte s námi, po písničce jsme tu zpátky, hezký večer. Tak, písnička nám dohrává, takže jsme tu zpátky, zdraví vás Svítek ze studia Tapin Radio, posloucháte Svobodný vysílač CS a v našem dnešním pořadu, cyklu pořadu Hovory u Klábosnice, je hostem Veronika, která 19 let žije ve Finsku, ve Skandinávii. Verčo, víte ještě jednou mezi námi. Přeju dobrý večer nebo dobrý den.
Tak a my jsme před písničkou slíbili, že se ještě podíváme na pár aspektů před migrační krizí ve Finsku, a to jsou Vánoce a Velikonoce. Jak se slaví Vánoce a Velikonoce? Tvoří to velkou událost v roce, na kterou se Finové potrpí? Tak Vánoce se to slaví. Na Vánoce si Finové potrpí. Vánoce samozřejmě, jak víte, tak z Finska pochází. Joulupuki se tomu říká finsky, v přesném překladu to znamená vánoční kozel. A jako sice to přirovnávají k Santa Clausovi, ale on samozřejmě, toto je mnohem starší tradice. A Vánoce tu probíhají tak, že na Štědrý den dárky přináší dětem osobně právě tento joulupuki, nebo který vlastně ve skutečnosti vypadá něco jako Santa Claus, stejný styl oblečení. Od rána jsou pořady, kde děti volají svoje přání do televize. Vánoční koledy jsou. Na Vánoce vlastně Finové tradiční finské Vánoce, pokud to jde, tak jsou takové, že dopoledne jdou Finové na hřbitovy zapálit svíčky svým blízkým. A odpoledne jdou do sauny a potom se večeří. Sauna samozřejmě se nemůže nikdy vypustit. Jaký pokrm se podává k ještě té večerní večeři ještě? A ve Finsku Finové jsou protestanti, nejsou katolíci, takže hlavní pokrm, vánoční hlavní pokrm nebo hlavní jídlo je vepřové. Předkrm je losos, syrový losos naložený s bramborama, a hlavní jídlo je vepřová kýta, která se peče od předchozího dne, protože kýta obvykle váží přes 10 kilo, takže se kupuje buď mražená nebo čerstvá prostě dopředu, a ve většině domácností na den před Štědrým dnem večer se dává kýta do trouby a peče se přes noc, protože se musí pít 12-13 hodin. A jako příloha se k tomu jí v troubě zapečené jsou tři druhy. Jedna je udělaná jakoby z brambor, druhá příloha je z rýže a mrkve, a třetí je z tuřínu. Ty se buď dají koupit, nebo si je lidi dělají doma. To se zapeče v troubě a dává se k tomu salát, který je z červené řepy, jablek, brambor. A na sladké si moc nepotrpí, takže sladký tu je něco jako náš český perník, a potom mají z listového těsta dělané takové hvězdy se švestkovou marmeládou. To do určité míry charakterizuje i finskou kuchyni, co si teď popsala. Ta příloha je frekventovaná i běžně v roce. No, ta příloha, přílohy, saláty se tu jí se hodně zeleniny, to ano, jí se ryby, samozřejmě oproti České republice jsou tady více ryby, to ano. A tady není to, že by bylo, když třeba chodíš do závodní jídelny, tak tady se nevede, že polévka hlavní chod a zákusek, tady je prostě hlavní chod a saláty obvykle si každý může vzít, kolik sní ze společného stolu. Obvykle. Tam se neříká, teď mě napadlo švédský stůl ve Finsku, tam se to nenazývá takhle. Tady se tomu říká, já mám pocit, že tomu švédský stůl neříkají, ale v podstatě to tu je. Jo, akorát, že tomu tak to neříkají. Akorát. Ale abychom se vrátili k těm Vánocům, co se odehrává tady po konzumaci štědrovečerní večeře. Pokud samozřejmě jsou v rodině malé děti, tak po štědrovečerní večeři přijde ten joulupuki a rozdá dětem dárky. Stromeček je tak, jak v České republice, se nazdobí dopředu, ale ty dárky prostě nosí osobně, pokud to jde. Samozřejmě vždycky všechny rodiny tu možnost nemají, tak pokud to jde, tak dárky přinese dětem sám joulupuki, nebo ten Santa Claus. Joulupuki přináší dárky 24. večer nebo 25. ráno. 24. večer, po večeři. Fajn, a k těm Velikonocům ještě krátce, jak ty se slaví? Velikonoce se tady slaví tak, že týden před Velikonocema chodí koledovat holky, převlečené holky. Holky se převlékají za malé čarodějnice a udělají si místo pomlásky, mají z kočiček, mají ozdobené vlastně kočičky, které dávají při koledě výměnou za výslužku. To je tradice, která pochází ještě z dob, kdy nebylo tady žádný křesťanství. To je vlastně tradice. Pohanský zvyk, ano. A vajíčka a tak, koledování, to se tam... Vajíčka se tu
nebarví vajíčka se tu. Samozřejmě zdobí se nějak vajíčka, ale kraslice jako takové tu nejsou. Zdobí se právě tady ty kočičky. Velkou vášní Finů jsou sauny, což tvoří prakticky základ téměř každé finské domácnosti. Čím si myslíš, že je tato jejich saunová obsese způsobená? Jen protože je ve Finsku dlouhá zima, tak si chtějí Finové prohřát kosti. Nebo proč jsou Finové na sauny tak zatížení? Protože Švédové nebo Norové vůbec nejsou na sauny fixovaní a ti jsou také ve Skandinávii, poměrně v chladném ročním období, které trvá 10 měsíců zima. Proč ve Finsku jsou sauny tak frekventované? Tak sauna to skutečně je pro Finy něco jako svaté místo a na té vtipy na téma sauna to skutečně člověk musí vědět, že to ten protistrana unese, ale sauny tu skutečně jsou, což bylo i pro mě překvapení, i v panelácích, takže samozřejmě běžně se uvádí, že byt má saunu a pokud náhodou byt saunu nemá, tak myslím si, že snad neexistuje panelák, ve kterém by nebyla společná sauna, kde jsou různě rozdělený časy, kdo kdy tam jde. Důvod, proč jsou Finové tak fixovaní na sauny, je to, že samozřejmě sauna měla dřív svý významný postavení ve Finsku v tom smyslu, že to bylo jediné místo, kde byla teplá voda, kde bylo teplo. Tam se vlastně dřív Finové v sauně umývali, protože si ohřáli vodu, umyli se v té sauně. Protože tak jako dřív ani v Česku nebyla kanalizace, vodovody nebyly zavedeny do domu, tak vlastně ta sauna byla místo, kde byla teplá voda a dřív se v sauně samozřejmě i rodilo, protože to bylo místo, které bylo ze zdravotního hlediska nejbezpečnější, protože šlo rozehřát na hodně stupňů, tím pádem vlastně vydezinfikovat. Takže plno Finů se v sauně, řekla bych, dřív se Finové v sauně rodili. Dneska už ne, dneska teda v nemocnicích, pokud to tam stihnou. Ale ta sauna je skutečně pro Finy taková věc, že na to se ptají, a což je pro mě i překvapením, proč chodí v létě do sauny, když je venku 30 stupňů, ale chodí. A třeba překvapení je, že soused začal stavět saunu na zahradě a na můj dotaz, co pak není sauna, jako v tom domě tam nebyla, tak mi bylo vysvětleno, že to je jiný typ sauny, který prostě do domu dát nejde. Takže mají dvě sauny a ty střídají. Takže budou mít dvě sauny, ano. Aha, ano. No vidíš, tak když bude třeba na zahrádce, tak si zajde na tu venkovní a když půjde toto doma v zimě, tak si zajde do té vnitřní. No to jsou nějaký takový, prostě sauny jsou tu různý. Já přiznávám, že já do sauny moc nemusím, ale jako to jejich vyšlehávání se březovejma proutkama, to je skutečně kultura, ale ono se tomu dobře směje, ale pokud to člověk vyzkouší, to vyšlehání, ono to vypadá legračně, tak skutečně to vyšlehání je strašně příjemný. To se ovšem musí nahřát ty proutky, to se musí vědět jak, to musí být speciální větvičky, kde je měkký to listí a ještě se to musí nahřát, aby to listí změklo a pak je to skutečně hodně příjemný. Oni dokonce píší i na léky, zda se může při požívání léků do sauny, u doktorů je to totéž. Ty jsi měla takové docela vtipné příhody při své nemoci, že ti doktor říkal, že už můžeš do sauny nebo nemůžeš, popiš nám to. No samozřejmě ta sauna, protože každý Fin se bere tak jako samozřejmost, že do sauny se chodí, v sauně je teplo, což každý ví, že stoupne samozřejmě člověku tlak a rozproudí se krev, takže na lécích je uváděno, zda se smí při užívání léku do sauny, či ne. Já jsem musela užívat léky na ředění krve a na lécích bylo uvedeno, že do sauny teda se nesmí a po operaci samozřejmě já se tomu směju, ale mě samozřejmě rozesmálo před úrazem nebo před operací, když mi fyzioterapeut lepil takovouto speciální páskou koleno, abych se mohla trošku hýbat a s úplně vážnou tváří se na mě podíval a řekl, a s tím můžeš do sauny s touhle páskou. Což jako mě by teda s tím úrazem tak nějak nenapadlo do té sauny jít. A takže po operaci, když jsem se probudila, tak mi doktor řekl, jo, povedla se operace, teď ale do sauny nemůžeš. Téměř jednou větou. No a patří ta sauna i k biznisu třeba, když jako ve většině firem, nebo v takových, prostě je sauna, takže není nic neobvyklého, což se Finové musí učit, že pro středoevropany to až tak příjemný není.
když vás prostě po jednání pozvou do sauny. Oni prostě své business partnery pozvou do sauny, jako není tady běžný to, že by šli chlapi a ženský dohromady, jako to, co se někdy uvádí, to zas teda tady běžný není v tomhle smyslu. Rodina ano, jasně. Rodina nebo známí ano, ale do sauny prostě se chodí i například po takovém business jednání, nebo když přijdete ke kamarádům na večírek, tak první, co udělají, že jdou do sauny, což teda u žen má jednu nevýhodu, dojdou nalíčené, krásně nalíčené, teď jo. Se do té sauny odlíčí a pak jsou všichni celý po zbytek večera červení, krásní a užívají si večera, ale to je jako prostě, to je finská kultura, finská sauna. Tak to je hezké, čili Finové se na tebe tváří kameně, příliš slov neprohodí, ale potom tě pozvou do sauny po biznisi. Kam jdete na hatí. Takže tam už se rozpaky odbourávají. Tam se rozpaky, to jako se bere jinak, jako oni to tak nějak berou jinak, že prostě to, sauna je prostě pro ně sauna a tam prostě se tak hledá, no. Tohle to je takové trošku, zní to zvláštně, že na jednání se budou tvářit kameně, moc nemluvit a pak teda se všichni zajdete na hatí do sauny. Tak fajn, přistoupíme k dalšímu tématu, jak jsme před písničkou avizovali, slíbili, přistupme k imigrační politice, k imigrační krizi. Když jsme tu už zmínili poslední útok 18-letého Maročana v pátek 18. srpna 2017 v jižním Finsku ve městě Turku, konkrétně v centru města na náměstí Půtory a Kaupatory. 8 pobodaných lidí, 2 oběti nepřežili. 6 z 8 obětí byly ženy, 2 mrtví jsou Finové, mezi zraněnými jsou občané Británie, Švédska, Itálie. Napadení byly ve věku od 15 do 67 let. Ten Maročan podle zveřejněných záběrů křičel při útoku Aláhu Akbar. Finská policie však stále vyšetřuje motiv útočníka. Klasika. Nicméně finská ministryně vnitra Paula Risikova po několika hodinách uvedla, že útočník vypadal jako muž cizího původu. Jsou finské migrační úřady opatrné v tom, koho si vpustí do země, do Finska, nastavují přísné parametry? No bohužel ne. Bohužel imigrační úřady by přísnější byly nebo jsou hlasy, ale bohužel v roce 2015 a do Finska přišlo přes 30 tisíc převážně Iráčanů díky otevřeným hranicím a hlavně díky tomu, což že současný předseda vlády řekl, že svůj domov poskytne imigrantům nebo žadatelům o azyl, protože teď momentálně ho nepotřebuje, protože bydlí ve služebním domě v Helsinkách. Jo. Což mělo za následek to, že zpráva se rozšířila v Iráku a bylo to pochopeno tak, že tady se dávají domy zadarmo. A do Finska přišlo přes 30 tisíc převážně žadatelů o azyl z Iráku. Pak samozřejmě druhá největší skupina byla z Afghánistánu. Takže nikoli ze Sýrie, paradoxně, to je zajímavé. Ze Sýrie paradoxně to bylo jestli 0,5%. O tomto 18-letém Maračanovi víme, že vstoupil na území Finska v roce 2016, požádal tu o azyl a prý spolupracoval s finskou imigrační službou. Víš něco blíže o tomto Maračanovi? Samozřejmě finská policie trošku se mlží a úřady moc nezdělují, aby nevzbudili, bojí se vlastně toho, že přeteče pohár trpělivosti. Ano, neboli. Například dneska vyšla zpráva v celostátních novinách, že onen 18-letý Maročan má rejstřík v Německu za násilnosti a za krádeže. Ano, do Finska přišel v roce 2016 podle zpráv úředních, které tady jsou. Byla mu zamítnuta žádost o azyl a dokonce teď vyplouvá na povrch, že úřady byly informovány o tom, že se radikalizuje před útokem. V pátek podvečer toho 18. srpna, v ten den útoku, se konala tisková konference, na které policejní ředitel Seppo Kolehmainen, se omlouvám, tam možná bude taky nějaká souhláska, kdybych měl dát jazyk mezi přední zuby do krku a na patro. To nevím. Ale Seppo Kolehmainen, snad to vyslovuji aspoň přibližně správně, ten policejní ředitel uvedl, že prozatím měli v hledáčku jen jednoho podezřelého, dnes už je jich více. Markus Laine z Finského národního vyšetřovacího úřadu uvedl, že je ve vazbě celkem 6 lidí po uskutečněné razii zpátku na sobotu na předměstí Varisuo ve městě Turku. 4 ze 6 zadržených jsou také z Maroka a byli v kontaktu s hlavním útočníkem. Podle některých Finů se ale na místě útoku
ozývala pouze finština, nikoli Allahu Akbar. Ale ten policejní ředitel Seppo Kolehmainen to, jak si odmítl komentovat, mlží, jak si říkala. Tedy už víme, že se jednalo o Maročana, který měl 18 let. Jak Finové na sociálních sítích komentují tuto událost, převládá poraženecký postoj, nebo to Finy naopak mobilizuje, vytrhává je to z určité letargie? No Vítku, já nechci ty komentáře úplně říkat, protože by zavřeli rádio, když bych to odříkala. Ne, to jsou zprostředkované komentáře, tak to nezavřeli. A jako samozřejmě jsou, já se jenom trošku vrátím k té tiskové konferenci, ano. Co mnohým Finům, včetně například strany pravých Finů a jejího předsedy vzalo dech, bylo to, že vlastně z toho tak nějak vyznělo, že největší problém celého tohoto útoku je to, že se začnou Finové radikalizovat. Jo. A že vlastně největší nebezpečí teď jsou Finové. Což samozřejmě plno komentářů, plno lidí okomentovalo tak, že to prostě není pravda. Já bych jenom trošičku odbočila. Ono Finsko je svým způsobem zvláštní v tom smyslu. A hlavně to je největší rozdíl mezi Finskem a Švédskem. Finsko vlastně až do roku 2000 nebo 1995, nevím přesně, který rok to byl, nepřijímalo žádné uprchlíky. Uh-huh. Díky smlouvám a mezinárodním dohodám po druhé světové válce. Takže Finsko jsou Finové a tady skutečně na ulici poznáš, kdo je a kdo není Fin. A Finové mají svoje rysy. Neříkám, že se trefím na 100%, ale na 95% ano. Pokud samozřejmě mě nenapadne nějaký sluníčkář, že tento Somálec má finské občanství, tak je Fin, tak to nemyslím. Je frekventovaný jeden Somálec, který vystupuje jako Fin. Pověz nám o něm něco blíž. No, je tady, samozřejmě ono jich tu víc, ale tento je aktivní a bohužel samozřejmě on sám se považuje za Fina, ale tak jako člověk se nenarodí králem, tak se člověk jako člověk se nestane jen tak králem, tak se člověk nestane Finem. Prostě ano. Finem se člověk musí narodit. A já třeba bych si nikdy nedovolila tvrdit, že se ze mě stala Finka. No, jsou mi blízcí a jejich mentalita je mi hodně blízká, ale prostě člověk má svoje zvyky, svoje návyky, skutečně zarytý, tak jako otisky prstu. Ano. Ale tady k tomu útoku, jak se k tomu Finové staví, například Finové samozřejmě reagují tak, že oni sice mlčí, ale pak až vybouchnou, tak to obvykle bývá špatné. Takže například v jednom táboře, u jednoho tábora byli odstřelováni žadatelé o azyl vzdušnou zbraní, která měla umělohmotné náboje. Trefovali se jim teda do nohou. A podotýkám, že Finové umí střílet, protože mají povinnou vojenskou službu. A ve Finsku je na 5 milionů obyvatel 2,5 milionu zbraní. A jsou to převážně lovecké zbraně, ale i tak Finové prostě si na zbraně potrpí. Navíc tady reagují tak, že více jak 100 firem řeklo, že půjde do stávky, nebo že prostě zastaví svůj provoz na jeden den jako na protest proti imigrační politice současné. A tohleto spočítali samozřejmě ty firmy, Finové si potrpí na statistiky, tak současně spočítali, kolik nevyberou pro stát na daních, tím, že jeden den nebudou pracovat. Byly protesty a protesty jsou a vyzývají samozřejmě jak lidé, tak i někteří politici vyzývají vládu ke konkrétním krokům. Stoupají tu častěji jsou slyšet hlasy typu, že všichni zamítnutí žadatelé by měli okamžitě být zavřeni, by měli být zavřeni do speciálních detenčních zařízení a že se jim těm zařízením není potřeba říkat vězení, aby to teda neznělo tak špatně. Mimochodem, finský list Ilta Sanomat o útoku podrobně informoval, útočník také napadl ženu s kočárkem. Jak se k tomu staví média v rámci publicistiky, komentářů, názorového rozložení? Jaká tendence převládá? Zdrženlivý, odmítavý postoj k migraci, nebo je to tak půl na půl, nebo spíše převládají ty výtačské komentáře v médiích? Tak v médiích samozřejmě ty nevýtačské komentáře jsou velice rychle mazané.
A média jsou pod vlivem, tak jako jsou v České republice, že zveřejňují převážně fotky. Například byla zveřejněna fotka jakéhosi žadatele o azyl, který dával první pomoc. Potom, když se ta fotka ukázala celá, tak se ukázalo, že on to nebyl, žadatel, ten tam stál vedle, ale byl to pán, který měl na tričku podle médií znak neonacisty. A ten tak pán, to bylo nepohodlný. Ano, to bylo nepohodlný, jak se vystříhnul a dal se tam prostě, fotka se upravila, nebo respektive se dala jen její část. A navíc paní, kterou ošetřoval, jestli to nepletu, byla právě Italka, zraněná Italka, která byla s kočárkem se svým dítětem na procházce. A shodou okolností právě tato Italka byla paní, která se zastávala imigrantů a bojovala proti deportacím, protože z Finska probíhají násilné nebo nucené, já bych to nazvala nucené deportace pravidelně. Nucená deportace znamená to, že žadatel dostal zamítnutí o azyl a odmítá dobrovolně opustit Finsko, tak vlastně je násilně odveden do letadla a eskortován až do své rodné země, což sice zní hezky, ale je to drahý. Rozhodně dražší než jejich příjezd sem. Například na jeden let do Iráku náklady jsou až 500 000 euro. Město Turku má zhruba 180 tisíc obyvatel a leží asi 150 kilometrů západně od metropole Helsinky. Kromě většího výskytu policistů v ulicích, jak se tento útok odrazil v dalších opatřeních, jak se dotýká většiny Finů? Všimáš si nějakých zostřených bezpečnostních podmínek? Tak samozřejmě vláda se snaží namluvit, že se nic neděje, že bezpečnostní situace je v pořádku, nicméně na letišti jsou policisté, už nenosí zbraně, raně schovaný, ale mají je na viditelných místech. A jiná bezpečnostní zařízení zatím se, že by se nějak víc vyskytovala. Ano, vyskytují se při akcích, při všech akcích. Například poprvé v životě jsem v létě, což bylo dávno před tímto, nebo několik měsíců před tímto útokem. A právě ve městě Turku byla akce nebo závod plachetnic, což je jednou za 4 roky úžasná událost, kdy se sjedou z celého světa, jak nový, tak starý plachetnice. I Česká republika tam byla reprezentovaná. Ty plachetnice jsou opravdu nádherný a při této události poprvé, když se tam vstupovalo do toho areálu, tak kontrolovali zavazadla. A kontrolovali, co jsme měli v baťohu, protože samozřejmě s dětma má člověk vždycky vodu a jídlo nebo něco takového, ale prostě poprvé kontrolovali veškeré takovýhle kabelky a tyto věci, ale to bylo už před tím útokem. Teď po tom útoku zatím, že by se něco víc konkrétního dělo, to jsem si nevšimla, akorát rostou ty hlasy, že by se teda měly zavést hranice a hraniční kontroly právě se Švédskem a dokonce jsem četla, že profesor, bohužel na jméno si nespomínám, z univerzity, Aalto univerzity, řekl, že v současné době je Švédsko větší bezpečnostní a způsobuje větší bezpečnostní ohrožení než Rusko. To je hezké. Ale když se vrátíme ještě do roku 2015, kdy Finsko zaznamenalo zejména ve třetím čtvrtletí roku 2015 přes léto od července do září 2015 rapidní nárůst krimigrantů. Jen v těchto třech měsících 15 130 krimigrantů žádostí o azyl tedy. Ale když se podíváme na ty tabulky podle čtvrtletí roku 2015, tak krásně vidíme, jak počet krimigrantů ve Finsku narůstá. První čtvrtletí to bylo jenom 960, druhé čtvrtletí už 1605, třetí čtvrtletí 15 130 krimigrantů, to už jsme tu říkali, a čtvrté čtvrtletí 14 455 krimigrantů. Celkem do Finska za rok 2015 dorazilo 32 150 kusů krimigrantů, převážně přes Švédsko. To mě zaujalo, Švédové tedy jsou takový rasisté, že tyto krimigranty nechtěli? V rámci bezpečnostního rizika, jak jsi uvedla. Švédsko do Švédska v tom, samozřejmě ve Švédsku ten systém, jak všichni víte, ve Švédsku převažuje, což už taky asi dlouho nebude. A ten postoj, že se brali všichni, a chtěla bych dodat, že v té době, jestli si to dobře pamatuju, do Švédska dorazilo 170 tisíc, nebo zhruba, bylo to hodně přes 100 tisíc.
žadatelů a Švédsko prostě je dávali jim rady, že mají jít do Finska a posílali, vlastně oni přicházeli přes sever Finska. Dokonce se říká, že jim platili vlaky až na sever Finska, takže většina z těch lidí přišla právě přes sever do Finska. Ovšem teď už začínají na internetu nebo aspoň v některých skupinách kolovat hlasy, že se chystá masová migrace zpět do Švédska, protože podle některých těchto imigrantů Finsko je nehumánní a nemá dobrý postoj k imigrantům a nedovolí jim začít znova život, takže všichni teď čekáme s napětím, jestli akce, která má začít příští měsíc, to znamená masový odchod do Švédska, jestli bude nebo nebude. Tak to nám určitě musíš říct do rády a to budeme všichni také zvědaví, jak to bude probíhat v září tedy. Když jsme ale u finského předsedy, ještě se o něm zmíníme, Juha Sipileho. Jak se k migrační krizi staví finská vláda? Jde totiž o to, že 22. září 2015 schválili ministři vnitra států Evropské unie kvóty na rozdělení k imigrantů. Proti tomu návrhu hlasovali tehdy ministři Česka, Slovenska, to byly ještě staré dobré časy, kdy Fico nezradil V4. Proti hlasovalo teda Česko, Slovensko, Maďarsko a Rumunsko a Finsko se tehdy zdrželo hlasování. Dokonce v lednu 2016 ve Finsku padlo rozhodnutí, že neúspěšní žadatelé o azyl ve Švédsku a Finsku budou deportováni, přičemž jich mělo být přes 20 tisíc. Podle finské státní tajemnice Päivi Nergové. Jedná se z pozice finské vlády o hru, o jakési divadelko, nebo se staví při nejmenším rezervovaně k umístěvání imigrantů na finském území? Tak Finsko se tenkrát k tomu postavilo, že se hlasování zdrželo, což mnozí kritizovali, protože 90% zhruba obyvatel Finska je proti přijímání a imigranty tady nechce. Naprosto čistě z bezpečnostních důvodů. Naprosto podložený statistikama i teď, že loni například množství znásilnění vzrostlo 400% ve velkých městech a největší skupinu tvoří samozřejmě Iráčané a další lidé z Blízkého východu. To je naprosto jasně vidět prostě ten jejich vliv ve Finsku. Dokonce už i vězení ve Vantaa, což je u hlavního města Helsinek, většina obyvatel vězení, nebo jak by se dalo nazvat, nejsou Finové, jsou cizinci. Takže ono je to všechno vidět. Ale Finsko se tenkrát zdrželo a přijalo takzvané dobrovolné kvóty a v rámci těch dobrovolných kvót Finsko bylo jako jedna z mála zemí, která je skutečně dodržela a ty Eritrejce sem dovezla. Ano, Eritrejce byly umístěni do těch azylových táborů. Zrovna před měsícem jsem slyšela, že stávkovali, protože tam nemají kavárnu nebo co se jim nelíbilo. Což samozřejmě běžného Fina celkem naštve. Ale myslím saunu, že jsi zvykli na sauny a kavárny stačí. Teda, jim stačí kavárny a stačí jim víc. Samozřejmě většina imigrantů si stěžuje, což je od začátku, že ve Finsku je málo barů a ve Finsku je málo diskoték. Například v Helsinkách je nepouštějí na některé diskotéky s tím, že se odvolávají na platný zákon, že je potřeba prokázat se finským platným dokladem, což tito lidé nemají, takže je tam prostě nepouští. Jinak, na co jsi se ptal? Tyto kvóty sice přijali a v rámci toho jednoho roku naplnění je vzali, ovšem teď bylo odhlasováno, že další kvóty už schvalovat Finsko nebude. Jenomže tady se v létě ve vládě děli takové špinavosti, že všichni jsou zvědaví na to, co se děje. Nicméně například i kandidátka na prezidentku Laura Huhtasaari navrhuje to, že by Finsko mělo zrušit veškeré kvóty na přijímání běženců, protože Finsko má, mám pocit, 900 za rok. Což jsou běženci, kteří byli bráni z táborů z krizových oblastí. To nebylo těch 32 tisíc. Takže jak to bude probíhat dál, to se uvidí. Teď je tu bohužel ta politická situace taková, že uvidíme, jestli vláda
dodrží smlouvy, které uzavřela, nebo jestli je nedodrží, nebo co se bude vlastně dít. Jaká panuje aktuální politická situace ve Finsku? Řekli jsme si premiér Juha Sipilä. Ten má centristickou stranu, Finský střed, pak konzervativní národní koaliční strana. Tyto dvě strany tvoří současnou aktuální koalici, řekněme vládní koalici. V podstatě ano, protože já se teď začínám nějak slyšet sama. Pardon, že přerušuju, ale nějak začíná. To je zajímavý, protože já jsem tady nic jako neupravoval, nic. Teď už je to dobrý? Teď je to dobrý. Teď je to zase dobrý. No. V podstatě, pokračuju, tak v podstatě mají koalici, ve vládní koalici byla i strana pravých Finů, která v létě po volbě nového předsedy této strany byla vlastně, dá se říct, vyšachovaná z koalice tím stylem, že ministři, kteří ve vládě byli, ze strany pravých stranou vystoupili a založili si svoji novou stranu. Takže vlastně vláda má podporu zdaleka ne takovou, jakou měla, když byla zakládána, protože vlastně se ani neví, jakou podporu má ta takzvaně nová strana, která vznikla z části poslanců a z části ministrů strany pravých Finů. Předběžné statistiky ukazují, že podporu příliš velkou nemá. Jsou považováni za zrádce. To znamená, že my teď máme rok 2017, takže můžeme objektivně vyhodnotit, jak vláda dostála svým slibům z ledna 2016, kdy budou deportováni migranté, kteří se neintegrují, kteří nedostanou azyl. Tam se jednalo o deportaci 62% celkového počtu migrantů. Došlo k této deportaci ze země nebo nedošlo? Tedy, jak si popisovala ta letadla do Iráku, tak to je jenom část, řekněme, to je malé množství. Tak samozřejmě tady se dělají ty deportace tak, že se nejdřív nabídne takzvaná dobrovolná cesta. To znamená, že pokud neúspěšný žadatel se přihlásí a řekne, že souhlasí s deportací, tak to je ta, že souhlasí vlastně s tou dobrovolnou cestou, tak pak je mu zaplacena, mám pocit, letenka buď do Turecka nebo do jeho rodné země, pokud to jde. A potom vlastně tohle to je nejlevnější způsob, protože vlastně ten člověk jakoby odejde sám. No a pak jsou lidé, kteří odmítají odejít, no a pak se to se dělají ty deportace násilné. A jak jsem vyrozuměla, ve vší tichosti se dělají pořád a dělají. A tito žadatelé jsou deportováni, dokonce jsem někde četla z nějaké skupiny, že jsou deportováni stylem, že je policie zatkne na ulici a zabaví jim telefon. Na dotaz, proč je jim zabaven telefon, dostanou odpověď, že by to stížilo práci policie a proto má policie právo nárok ten telefon zabavit. No. A dostanou ho vlastně až v Iráku, nebo kam jsou deportovaní. A ty deportace tu skutečně probíhají a množství deportovaných lidí jako podle statistik skutečně narůstá oproti předchozím letům. Problém to je ten, že například Afghánistán odsouhlasil přijímání vlastních občanů, Irák ne, nicméně on totiž ten stát s tím nemusí souhlasit. Finové našli jakousi kličku, že se jim to stejně daří a zajímavý bylo, že všichni přirovnávají právě, jak bych to řekla, to, že přišlo do Finska 30 tisíc Iráčanů, přirovnávají k době druhé světové války, kdy Finsko bylo napadeno Ruskem, nebo byla tady válka a vlastně Finsko poslalo do Švédska za druhé světové války přes 70 tisíc dětí. Uh-huh. Finska do Švédska, Dánska, Norska, většina šla do Švédska těch dětí. Ale to byly skutečně desetileté děti, dokonce i Tchán byl, tak to žil vlastně 4 roky ve Švédsku. Yeah. A vraceli se ty děti až po válce, většina se vrátila, některé děti, když rodiče zemřeli nebo se prostě situace změnila, tak v těch zemích zůstali na pořád. A zajímavé je, že stejně tak jako kdysi švédská ministryně přirovnala, že Finsko je teď povinné pomoct těmto iráckým dětem, protože Švédsko pomohlo finským dětem, tak to dokonce přirovnal i irácký velvyslanec, že vlastně Finsko by také mělo pomoct těm iráckým dětem. On teda je problém ten, že oni to nejsou děti, žádný děti, ale
ale často je u nich například nalezeno to, že jsou to zběhové z armády. Z irácké armády. Takže ono to opravdu není úplně stejná situace, kdy se do Švédska přesouvaly tříletý děti. U nás je módní trend, zejména v kavárenských kruzích, nadávat na Miloše Zemana kvůli jeho odmítavému postoji na imigrační krizi. Kdo na Zemana nadávat nebude z kavárny, toho si kavárna přestane vážit. Vzpomínáme si na ten legendární výrok jisté nejmenované osoby ženského pohlaví. V této souvislosti mě ale zaujalo prohlášení finského prezidenta Sauli Niinistöho v parlamentu 4. února 2016, který varoval, že migrační krize představuje vážnou hrozbu pro západní hodnoty a vyzval k přísnějším opatřením k zastavení uprchlické vlny, ve které podle finského prezidenta mnoho uprchlíků míří do Evropy pouze za lepším životem. Pasáže z jeho projevu citovalo i Yle Radio. Docela sympatiák ten finský prezident, ne? Tak mnozí mu mají zaslí, že dělá málo. Aha, on jako prezident asi nemá moc pravomocí, aby mohl dělat víc. No pravomocí moc nemá a jako on má trošku globalistický přístup a uvidíme, jak dopadnou volby příští rok, protože příští rok jsou tu vlastně volby a on, myslím si, že bude kandidovat. Tady ten přístup, tady prostě Finové mluví víc otevřeně, jak jsem řekla, ale tady za svůj přístup k imigrantům je nesmírně kritizován současný předseda strany pravých Finů, v současné době je to europoslanec Jussi Halla-aho a právě kandidátka na prezidentku z této strany Laura Huhtasaari, kteří naprosto otevřeně říkají, že je potřeba zavřít hranice a je potřeba skutečně Finsko takzvaně vyčistit, což znamená skutečně provést deportace. A tyto hlasy se tu ozývají naprosto normálně, tady je to normální a samozřejmě strana zelených křičí o rasistech a no, samozřejmě jsou všichni, jako tak, jak v České republice, všichni, kdo řeknou něco proti a podobně jako v České republice, lidi buď to nechtějí vidět, nebo se bojí říct svůj názor, tak jako všude to je. Ale ve Finsku je to zlehčené tím, že Finové jsou otevřenější, přímější, takže tam je poměrně menší obava z toho, že bude někdo nařknut s nějaké výhrady vůči imigrantům. No, tak ty obavy jsou tu sice, ale Finové jsou zvyklí mluvit a hlavně si potrví na svobodu slova a Finové jsou i zvyklí jednat jakoby, jak bych to řekla, vést takovou tu partizánskou válku styl. Například uvedu, nevím, jestli se to dá do souvislosti, ale když v obci nebo v okrese, kde bydlím, byl otevřen tábor pro imigranty a vlastně to otevřela církev a uspořádala pro ně jakoby seznamovací cestu do takového malého městečka, kde jsou obchody, tak vlastně jeden ten obchod udělal akci Slavíme vepřové maso a skutečně v tom obchodě bylo grilovaný celý asi 130-kilový prase. Dobře. Prostřed obchodu a uprostřed a tam se jako lidi to kupovali, oni ty akce byly i předtím někdy, ale prostě zrovna v ten den ano. byla akce Slavíme vepřové maso a teď si nešlo nevšimnout, že po rekonstrukci toho obchodu je tam velký název slanina, oddělení slaniny a to vepřový se tam skutečně peče, že voní skutečně přes celý ten velký obchod. Toho si nešlo nevšimnout, takže oni Finové dělají takovýhle akce. No, to v podstatě nelze oficiálně nějakým způsobem zakázat, že? Protože kdyby se vyhranili vůči migrantům, my tady nechceme, tak by mohli být nařknutí, ale tohle v podstatě s tím nesouvisí de facto. No fakt je, že když následující léto v tom samém obchodě se objevil pepřovej spray s nápisem Čekáme horké léto. tak už se na to člověk díval jako jinak, ale jako skutečně tohleto se dělá, tohleto takové akce se tu dělají. Tak to je docela dobrý vtip. Ještě jednu zajímavou informaci bych citoval, která předcházela tomu teroristickému útoku v pátek 18. srpna 2017, tak už na začátku června tohoto roku Finsko zvýšilo stav bezpečnosti z nízkého ohrožení od listopadu 2015 na zvýšený od června 2017, tedy na stupeň 2 na 4-stupňové škále.
Totiž tehdy v červnu finská bezpečnostní služba SUPO uvedla, že věděla o závažných hrozbách. Tady je vidět, že veškeré ty stavy ohrožení vůbec nic neřeší. Když se nějaký magor rozhodne vytáhnout kudlu nebo pokosit lidi dodávkou, tak to vůbec v ničem nepomůže. Ale dovedeš nějak popsat, jak operuje finská bezpečnostní služba nebo jaký důraz Finové všeobecně kladou na vlastní bezpečnost, dbají na vlastní bezpečnost? Ty si to popsala, že si potrpí na zbraně, že je poměrně četný výskyt zbraní mezi obyvateli Finska, tak jak dbají na vlastní bezpečnost? Tak Finové, když se to vezme trošku ze široka, tak Finové mají 1200 kilometrů hranice s Ruskem a s Ruskem byli ve válce. Finové, tady je povinná vojenská služba a první vlastně, co člověk jakmile dorazí do Finska, tak když se začne pak bavit po chvíli s Finem, trošku více s nima seznámí, tak mu každý oznámí, kolik Finů zemřelo při zimní válce, ale kolik Rusů u toho zemřelo, to zdůrazní každý, protože ten poměr skutečně je velký a ve prospěch samozřejmě poražený, ve prospěch zabitých Rusů. Finové stráží hranice a Finové, vlastně když jsem ještě do Finska dorazila, tak tady se člověk na ulici cítil opravdu bezpečně, jako já jsem dokonce i zapomněla zamykat auto, prostě zůstalo tam, kde jsem ho nechala. Domy tu zamykal na vesnici málo kdo, protože prostě stejně tam nikdo nejde. Ale jako to se tu samozřejmě mění. Mění se to díky otevřeným hranicím, nejenom díky imigraci, mění se to i díky tomu, že díky Evropské unii a vlastně otevřeným hranicím se sem dostávají kriminální živly z pobaltských republik. To jako je naprosto, to není jenom ta imigrační krize, ale ty zbraně Finové cvičí, vojáci cvičí pravidelně a mají svoje, z tohohle důvodu Finsko nemůže přijmout tu směrnici Evropské unie, protože by to bránilo vlastně cvičení vojáků v záloze. Ty střelné zbraně, to jsou většinou lovecký, jako jak se tomu říká, kulovnice, pardon, já se ve zbraních nevyznám, ano, to jsou vesměs lovecký zbraně, co lidi můžou mít doma. Tady jsou samozřejmě předpisy, jak se zbraně musí uchovávat a získání povolení na držení zbraně je tu podstatně složitější než v České republice. Individuálně, jak berou bezpečnost vážně? Berou ji vážně v tom smyslu, že jako tady byla, já ti nechci říct v kterém roce, ale podepsána smlouva o tom, že ženy se nebudou napadat a Finové to dodržují. Tady prostě pro ženy opravdu dřív ta bezpečnost byla, dá se říct, skoro 100%. A Finové i spočítali, že například běžný Fin znásilní 17krát, nebo pravděpodobnost, že znásilní běžný Fin je 17krát menší, než je od lidí z tady z toho východu. To se dá spočítat ze statistik, kolik prostě vůči poměru obyvatel, ke kolika násilnostem došlo, ano. A spočítá se poměr obyvatel, to se spočítat dá a neomlouvá tuhle statistiku ani slova sluníčkářů, že to přišli mladí chlapi, no, to není omluva, protože i tak je to 16krát horší číslo pro ty imigranty. Pro Finy je důležitá osobní bezpečnost, teď se všichni diví, samozřejmě potom Turku se i někteří lidé kolem mě, kteří mě nazývali rasistou, diví, jak se to mohlo stát. No tohle to je jako, teď na to reagují tak, že dokonce i vláda uvedla, že je potřeba deportovat velice rychle neúspěšné žadatele. Takže uvidíme, jaká budou jiná opatření. No. Ano. Bohužel detenční centra, která jsou přeplněná. Finské bezpečnostní složky sledují asi 350 osob, což je o 80% více než v roce 2012 a právě finská bezpečnostní služba SUPO uvádí, že islamisté svou propagandu šíří i ve finštině a vystupují proti Finsku. Prosakují tyto informace do mediálního prostoru, reflektují finští novináři na tato varování nebo před terorismem varuje pouze
alternativa, jako je tomu třeba v České republice? Bohužel je to tak, jak je to v České republice, že celostátní média před podobnýma před tyto informace moc nezveřejňují, zveřejňují zkresleně, takže jsou to alternativní média, která zveřejňují tyto informace. Ale co se týká té bezpečnosti, tady například, což byl pro mě šok, ale tady například děti ve škole, neříkám v každé škole, ve škole, kam chodí moje děti, nacvičují, jak se zachovat při případné střelbě ve škole. Podotýkám, že to není kvůli imigrantům, protože bohužel ve Finsku byly dva velké incidenty, kdy byly postříleny děti ve škole a to byly Finové. Dokonce právě ve městě Turku byla zadržená Finka, která plánovala, rodilá Finka, která plánovala vraždy nebo prostě střílení v mateřské školce. Takže řekla bych tak, že Finové si vystačí sami, nepotřebují žádný imigranty, kteří by tady ještě tenhle problém zvětšovali. Ale jak možná si slyšel, jako ono opravdu Finům, když dojde trpělivost, tak dojde. Ve městě Imatra mladík zastřelil, mám pocit, že to byli dva novináři a starostku, nebo prostě paní z rady, kteří propagovali imigraci. Ano, to je tak, když politici vystupují proti většinovému názoru obyvatel. Takže musí počítat se zvýšeným rizikem i na vlastní osobě, pokud tedy nedělají to, za co byli zvoleni. Když se podíváme na politiku, do čela strany pravých Finů, ty už si to tady zmínila, stoupil stoupenec tvrdé linie Jussi Halla-aho, který prý nechválně proslul rasistickými výroky, a na to konto 20 z celkem 37 poslanců z této strany pravých Finů v čele s Tinou Elováhovou vystoupilo a chtějí založit stranu novou. Kdo je Jussi Halla-aho, že vůči němu bíjí tak na poplach? Víš o něm něco více, něco blíž? Jussi Halla-aho dostal za své výroky i pokutu a přiznávám, že on byl kritizovaný za rasismus už roky a tím, že sama jsem cizinka, tak jsem ty jeho výroky vlastně sledovala, protože jsem chtěla vědět, co vlastně kde žiju, nebo prostě já jeho výroky sleduju už roky. A jako i z pohledu cizinky, mně se to rasisticky nezdálo, ani mi nepřipadalo nic divného na tom, že prostě požaduje začlenění. Například jeden z výroků rasismu je to, že požaduje, aby byty v Helsinkách byly udělovány přednostně lidem, kteří mají zaměstnání. Což samozřejmě je naprosto logický. Mezi řádky řečeno našim. No, ano. Jasně. Nebo výrok, že z 22 tisíc Somálců, kteří jsou na území Finska, pracuje 2000, zhruba 2200, a to ještě velká část z nich na místech, která jsou buď státem dotovaná nebo uměle vytvořená, jako například v táborech a podobně. On prostě konstatuje s prominutím fakta, z mého pohledu, samozřejmě teď budu napadená všema sluníčkama, ale já jsem zatím osobně žádný z jeho výroků nezaznamenala, že by byl rasistický, prostě konstatování faktu a konstatování statistik není podle mě rasismus. A to, že prostě za většinu znásilnění můžou lidi, kteří mají irácký občanství v současné době, to přece není rasismus, to je konstatování faktu. Takže standardně nadhodnocené kritické výroky médií, že je rasista, xenofob a tak dále. Já jsem si chtěl jenom utvrdit to, co jsem si původně myslel, že skutečně se zase jedná o nějaké bití na poplach nad člověkem, ale proč od něj tolik lidí odchází, tolik poslanců z té strany pravých Finů odchází, byly konkrétně 20 ze 37 celkově. No, odešli konkrétně za svým, samozřejmě v té straně jsou lidi, kteří jsou poměrně radikální, to asi ano. A ta strana i předtím, bývalý vlastně a současný ministr, bývalý předseda této strany a zakladatel strany pravých Finů, Timo Soini, byl osobnost, kterou následovalo hodně lidí. Ovšem, Timo Soini v současné době je považován za největšího zrádce v politice Finska z hlasu, podotýkám z hlasu, který vidím na internetu nebo právě v těch alternativních médiích.
A z toho důvodu, že to byl právě Timo Soini, který než vstoupil do koalice, tak navrhoval zavření hranic a všechno. V okamžiku, kdy do koalice vstoupil, tak prostě většině lidem se zdá, že za svýma slovama nestojí. Proč za ním odešlo tolik poslanců, to by zajímalo i samotnou stranu pravých Finů, jestli jim bylo něco slíbeného, nebo co se vlastně stalo, to přesně nevím. Nicméně tolik poslanců, kolik odešlo, to je velký množství a má to vliv na to, že vlastně v koalici je strana, kterou nikdo nevolil, což jsou fakta. A strana pravých Finů nabírá nové členy, jestli získá podle jakýchsi statistik, je druhou nejsilnější stranou ve Finsku strana zelených, což nevím, jestli je možný, nedovedu to posoudit, jenom vím, že prostě tady tyhle ty statistiky nebo tady tyhle ty průzkumy, ty se dají udělat tak, že skutečně člověk dostane výsledek, jaký chce sám a ne jaký skutečně je. Oni jak Finové mají rádi tu zelenou, jak ji dokáží popsat všemi barvami, jak si konstatovala v první polovině pořadu, tak možná i proto inklinují k té straně zelených, ne? Nebo to už není názorové hledisko toho? Já si myslím, že strana zelených, já nevím, oni mají, já bych je tak nějak přirovnala jako v celé Evropě, že některé názory skutečně hraničí se zdravým rozumem, aspoň ne nás, úplně nejmladší generace. Ti zelení jsou všude asi stejní. No, to jsou všude stejní a jako mají samozřejmě podporu právě těch imigrantů. Já se k ním moc vyjadřovat nechci, protože je až tak moc nesleduju, jenom některé jejich názory. Já mám, když za mnou někdo přijde na ulici a zeptá se mě, prostě podporuj tohle, tak já, nebo prostě tohle z auta se nesmí používat, tak se obvykle zeptám, a jaký máte jiný řešení? Uh-huh. Navrhněte, protože nemám ráda, když se říká, to se dělat nesmí. Přesně. To je samozřejmě velice jednodušší říct, že nesmíte používat osobní auto. A jak se dostanete 50 kilometrů do práce, když městská, když prostě doprava neexistuje? A jak na to uděláte? Podle zelených na skateboardu nebo na inlinech? Jasně. Kdo se vám postará o děti? Kdo se vám prostě, jak to chcete udělat jinak? Tak navrhněte způsob, jak to udělat, lepší způsob, jak to udělat jinak, ale funkční, ne takovej. Takže jako k těm ta strana zelených jako návrh, že hanobení finský vlajky nebude trestný čin a podobné věci, jako to skutečně hraničí se zdravým rozumem. To je strašný. Pojďme dál, blížíme se k závěru našeho rozhovoru. Ve finském Oulu, v uprchlickém táboře, iráčtí kribigranté uspořádali protest. Bylo to před 2 lety, tuším. Prý, že se nedá jíst jídlo, které dostávají. Jeden kribigrant na kameru ukázal na ovesnou kaši. Ani pes by to nežral, on by to dal ženě. Ano. Ano. To těm krimigrantům, co si v kráterech po bombách u nich doma vařili ty minutky, tak civilizací postižené Finsko jim vaří tak podřadné jídlo? Tak ovesná kaše, jako pokud víš, tak je celkem výživná a zdravá. A co se týká... správně dochucená, ale... Jako když ji uděláš v mlíce a dáš k tomu marmeládu, tak je dobrá, je to tady běžný jídlo, který tady se jí, který tady se normálně jí jako obvykle ke snídani teda, ale například ve školách občas i k obědu, takže to je naprosto normální jídlo tady. Ano, řekl, že by to, oni tu stávkují poměrně často, že finské jídlo se nedá jíst, to nebylo jenom jedno, nicméně konkrétně tento imigrant, tomu se tady říká generál ovesná kaše, protože se zjistilo, že je zběh z irácké armády, tak jasně. Se mu tady říká generál ovesná kaše, ale z té ovesné kaše se díky němu stala taková, jak bych to řekla, taková legenda, kdy někdo napsal, já nevím, jestli to je pravda, že se dvě mladé holky v autobuse v okamžiku, kdy přistoupili dva cizinci do autobusu mezi sebou finsky si sdělili na celý autobus. Ježíš, já bych si tak dala ovesnou kaši. Ale tady kvůli tomu jídlu skutečně stávkují poměrně často. Naposledy to bylo právě před měsícem ti Eritrejci, těm taky nechutná finský jídlo, Iráčanům nechutná finský jídlo. Teď se jim nelíbí, například píšou, si stěžují, že Finové jsou ochotní postarat se o 800 tisíc psů, které mají doma, ale nejsou ochotní nechat na ulici 30 tisíc imigrantů. No, to jsou fakta, to ne.
nejsou. Mimochodem, Muhi Adin Hasan, majitel jedné cestovní agentury ve Finsku, uvedl, že jeho biznisu se v poslední době daří, protože mnoho uprchlíků se chce vrátit z Finska domů. Říkají, že jim nechutná zdejší jídlo, klasika, že je ve Finsku zima, nebo že se tu necítí vítáni. Jaká je aktuální situace? Obývá tu žádostí o azyl k imigrantů, kteří mají zájem se trvale usadit, zabydlet ve Finsku? Tak Finové nejsou, jak jsem ti říkala na začátku, Finové prostě nejsou takový, že by se na tebe usmívali nebo že by se s tebou hned přáteli. To nedělají ani sobě, natož cizincům. A Finové, pak když se s nima člověk zpřátelí, tak skutečně ví, že jsou přátelé ani proti cizincům. V podstatě já osobně jsem se nesetkala, kromě pár nějakých komentářů, protože na děti mluvím česky, tak občas za sebou slyším komentáře, ale to jsou obvykle komentáře spíše typu, že se lidi diví, co to je za jazyk, co mluvím. Konec konců naprosto stejné, které slyším v České republice, když tam jsem s rodinou a bavím se například s manželem finsky, tak za sebou naprosto stejný komentáře slyším v češtině. Takže jako, že by vyloženě byli rasisti, to nejsou, ale že by tu byli vítáni, Finům vadí, že se nechtějí přizpůsobit, což každý normální člověk vidí. Ohledně toho přizpůsobení, socializace v novém státě je pro imigranty často obtížná. Finové jim tak nabízejí lekce, které jim mají místní zvyky přiblížit. Lekce pořádané například ve finském Raseborgu o rovnosti žen a mužů mají předcházet množícím se případům sexuálního obtěžování. Například ocituju jenom několik pasáží z tohoto kurzu pro imigranty. To je sranda, jo, hele. Třeba ve Finsku si nemůžete koupit manželku. Žena bude vaší manželkou jenom tehdy, pokud ona sama chce. Ženy jsou zde rovné mužům. Můžete tu také jít s ženou na diskotéku, ale pamatujte, že když má krátkou sukni a tancuje blízko vás, tak to neznamená, že s vámi chce mít sex. Je nutné zdůraznit, že se na tyto kurzy imigranté hlásí dobrovolně, takže jenom pokud budou chtít. Jak moc se uprchlíci řídí těmito pravidly z kurzů? Tak věřím tomu, že pár z nich se najde, kteří to skutečně vezmou vážně, ale jak jsem ti říkala na začátku, vědomosti je jedna věc, ale změnit svoje zvyky a svůj postoj je strašně těžký. Vžít se určitě každý, s kým si mluvil, kdo bydlí v zahraničí, tak ti řekne, že přizpůsobit se nové kultuře není lehká, to přiznávám, že rozdíl mezi Českou a Finskou skutečně není tak velký. Jako a to je Evropa. To je Evropa, přesně tak. Takže prostě ze statistik znásilnění je naprosto jasně vidět, že prostě a z toho, že se například odvolávají na to, že to patří k jejich kultuře, což tady byl případ, to odbočím, byl případ, že bratr měl plánovat vraždu svojí sestry, měla to být vražda ze cti, za to, že sestra se chtěla přizpůsobit finské kultuře, nenosit čátek a žít prostě takzvaně západní život. Tak bratr si posílal zprávy se svým otcem, mám pocit, že do Iráku, a vraždu plánovali. Byl nejdřív odsouzen na 4 roky za ublížení na zdraví, protože tu sestru mlátil. Nakonec byl osvobozen, ale nejvyšší soud vydal takový rozsudek teď naposledy, že odsouzen bude tak, že bude deportován za to, že není ochoten přijmout finskou kulturu a nemá žádné vazby na Finsko, není zaměstnaný, není, nikde nestuduje, že není důvod, proč by měl být ve Finsku, takže byl deportován, což si myslím, že byl ten nejvhodnější trest, ale jak to prostě je pro ně strašně těžké a nakonec oni jako bytě jim to řečený, tak to stejně vážně někteří, většina z nich nebere, je to vidět na těch statistikách, proč vzrostl nárůst znásilnění o 400%. Prostě tyhle kurzy jsou jako informativní, jako v podstatě tyhle kurzy, to není nic novýho. V době, kdy já jsem přišla do Finska, tak jsem byla v kurzu finštiny, který pořádal stát a už tam nám dávali brožurky, kde bylo napsané, že rozvod je možný tak a tak udělat a žena je v manželství dobrovolně a tak dále. Takže to jako úplná novinka není, my se tomu smějeme, ale jako například, když jsem přišli v roce 1999, teď jsem chtěla říct slovo cikáni, ze Slovenska, tak jim taky bylo řečeno, že nesmí děti mlátit.
Tak, poslední otázka. Vítězkou soutěže Miss Helsinki 2017 se stala dívka disponující tmavou pletí Sephora Ikalaba, 19-letá uprchlice z Afriky, kterou v rámci dobrovolných kvót přijalo Finsko počátkem roku 2016 a do soutěže ji přihlásila nezisková organizace KIOS, organizace bojující za práva žen. Soutěž zajišťuje ve spolupráci s pořadatelskou agenturou i Finské ministerstvo kultury, které ve spolupráci s finskou státní televizí zajišťovalo mediální pokrytí celé události. Vzpomínáš si, jak probíhala ta soutěž, jak na ní Finové reagovali, když zvítězila tato uprchlice z Afriky, 19-letá? Tak já si nejsem jistá, jestli ona přišla skutečně až v roce 2016. Já mám pocit, že přišla dřív, ale to je jedno, jak přišla. V každém případě jako soutěž jako takovou jsem nesledoval, protože soutěže mi nesleduju. Jasně. Nicméně ty reakce se přehlídnout nedaly, protože jako přirovnání k opicím a různé další vtipy na Facebooku a různý prostě zablokovaný účty kvůli tomu, že známej řekl tak hlavně, že vyhrála ta nejkrásnější a vedle dal fotku opice a tady týhlecty a zablokovali mu účet na Facebookový účet na měsíc, tak jo, jako to samozřejmě tady bylo a fakt je, že se rejplou v porotě byly prostě jakýsi zelení nebo jakýsi právě takovýhle jeden černoch a podobně. Prostě to byla soutěž, která byla tak nějak vykonstruovaná. Jako, že by z toho byli Finové nadšený, to nebyli, ale dobře se bavili. Dobře Jasně. se bavili pak. Jasně, oni tuším odcházeli i nějaké celebrity z toho sálu, když byla nominována ta vítězka Miss Helsinki 2017, tak odcházeli tuším nějaké celebrity dokonce z toho sálu. Já jsem to nesledovala tak přesně, možný to je, ale k tomu to vůbec na to si nepamatuju, takže k tomu raději se nebudu vyjadřovat, tohle nevím. Ale fakt je ten, že tak jako všude za rasismus jsou všichni, okamžitě člověk nařčen rasistou, pokud řekne něco, no ale já můžu ti říct takovou příhodu, když jsem v rámci svojí rehabilitace, já musím chodit běhat do vody. V Česku to nikdo moc nezná, ale to je způsob, že si dáš pás, který ti jakoby nadnáší a v hluboký vodě jako prostě jako opravdu běžíš. Že chodíš do bazénu? Chodím do bazénu, ano. A jednou jsem tam přišla do toho bazénu a byla tam skupina jakýchsi malých černých holek, protože v době, kdy já tam jdu, tak jsou tam důchodkyně, které jsou na mě strašně milí, všichni jsme po operaci nějakého kolene nebo něčeho, takže se na sebe usmíváme a jsou na mě hrozně milí. Ale byly tam takové černošky a teď se ty dvě Finky mezi sebou bavily. Ty jsou černý, viď? A ta druhá odpovídá, ale oni za to snad ani nemůžou. Prostě opravdu Finové jako na tohle to tak zvyklí nejsou, ale hlavně jako oni nejsou rasisti, ale prostě tohle je konstatování faktu. To byla Veronika, která 19 let žije ve Finsku, se kterou jsme si o Finsku v těchto dvou hodinách povídali. Verčo, já ti moc děkuju, že jsi si na nás udělala čas za tvoje příhody a zkušenosti z Finska, za tvoje vyprávění, které bylo velmi zajímavé a doufejme, že se u mikrofonu Svobodného vysílače setkáme zase někdy příště, až bude o čem dále povídat. Vítku, děkuju za pozvání a všem posluchačům přeju hezký den a přeju zachování si zdravého rozumu. To je velmi podstatné. Poslouchali jste Svobodný vysílač Studio Tapin Radio. Od mikrofonu vás zdraví Vítek z cyklu pořadu Hovory u Klábosnice a samozřejmě neodcházejte od přijímačů, protože pro vás chystáme další vysílání našeho Svobodného vysílače. Hezký večer.